Dobrý den všem. Vítám vás všechny, co jste tady v Hybernské, a také vítám všechny, kteří se k nám připojí online skrze WebEx nebo na našem YouTube kanálu. Vítejte na Social Innovation Forum 2023. A teď bych chtěl ještě pozvat na pódium Vladimíra Kváču, který bude moderovat první blok. Děkuji, Petře. Moje role bude zahájit tuto konferenci. A v prvním bloku budeme mít dva online hosty a budeme se bavit o velmi důležitém tématu, o tématu anticipatory government. Protože často vnímáme vládu a státní služby nebo veřejné služby jako reaktivní. Často vlastně reagují na problémy včerejška, ale nejsme vždycky připraveni reagovat na to, co nás zasáhne zítra, příští měsíc, za rok nebo možná i za 10 let. První blok naší konference se proto bude odehrávat během 75 minut a bude se věnovat právě této myšlence, jak se orientovat více na budoucnost. A nechci už déle zdržovat, předám rovnou slovo naší první řečnici, a to je Ira Aranko z Finska. Ta se s námi podělí o svoje zkušenosti a o zkušenosti, které načerpala na finském ministerstvu financí při podporování takzvaného anticipativního přístupu. Iro, moc rád tě znovu vidím a máš slovo. Moc krát děkuji a jsem velmi ráda, že se můžu připojit, alespoň online. Samozřejmě ještě raději bych byla u vás osobně, ale teď právě máme hodně napilno, takže jsem se nemohla do Prahy osobně dostavit. Byla jsem pozvána, abych prezentovala svoji práci ve Finsku. A pokud nevíte, kdo jsem, tak já jsem byla vedoucí týmu experimentální Finsko, úřadu předsedkyně vlády. Také působím v týmu pro umělou inteligenci a byla jsem na ministerstvu financí, kde nyní právě podporuji anticipatorní nebo anticipativní vládu nebo správu. Na začátek bych vám chtěla jenom blíže vysvětlit, kde přesně na ministerstvu financí pracuji. Je to samozřejmě velká struktura, jsou tam stovky lidí a jsou tam různé odbory a jednotky. Já jsem pracovala na odboru pro veřejnou správu a pro nás je samozřejmě naprosto zásadní důvěra ve veřejnou správu. Takže je potřeba měřit míru důvěry v veřejný sektor a snažit se tuto důvěru dále budovat a podporovat. A také vnímáme, že inovace jsou jedním z vynikajících nástrojů, jak podporovat různá řešení, a to zejména v dobách krize, kterým jsme museli nedávno čelit. Také jsme zjistili, že sami právní předpisy nehrají vždy tak velkou roli, ale právě inovace a inovativní techniky nabírají na významu. A to zejména v oblasti foresightu a foresightových metod a toho, jak je nějak začlenit do právních předpisů. To se týká samozřejmě i spolupráce s Ministerstvem spravedlnosti. Snažíme se vždy využívat dostatek dat, čerpat kvalitní data o jednotlivých politikách a sledovat, kdo vypracovává analýzu a jak je ta analýza přesná. Také pracujeme s řídícími systémy a správou. Ty vyvíjíme po dlouhou dobu a snažíme se právě s nimi pracovat v oblasti anticipatory government. Snažíme se podporovat otevřenou správu,
a maximální míru spolupráce. Pokud vás to inspiruje a chtěli byste s námi spolupracovat, tak neváhejte nás kontaktovat. Jsme vždycky rádi za další země, které s námi spolupracují. A moc rádi se také učíme od druhých, kteří dělají jiné projekty. Proč mluvíme o anticipativních inovacích a jejich využití ve veřejné správě? Myslím si, že Finsko patří k zemím, které možná nebylo tak silně zasaženo energetickou krizí ani pandemií covidu. Respektive samozřejmě i my jsme tím byli zasaženi a teprve se zpamatováváme teď, když přicházejí další krize v souvislosti s Ukrajinou a to všechno nás jako stát samozřejmě ovlivňuje. Pandemie covidu byla státní krizí pro řadu států a otestovala jejich schopnost popasovat se s krizemi a poradit si ve složitých situacích. A hlavně v situacích, kdy se kombinuje několik problémů. Ten problém není jenom jeden, ale musíte toho řešit vícero zároveň a zkombinovat různé dílky skládačky, abyste situaci vyřešili. Proto jsme přišli s přístupem Anticipatory Innovation Governance, který by měl pomoci státu se vyrovnat s různými krizemi, které navzájem interagují. Dnes bych chtěla zdůraznit různé prvky naší práce, které se navzájem kombinují a umožňují nám uplatňovat anticipativní inovace ve veřejné správě. Doufám, že to pro vás bude inspirativní a načerpáte třeba myšlenky nebo nápady, co byste mohli využít i u vás. Doufám, že přinejmenším něco z mojí prezentace vás inspiruje. Začněme tedy experimenty a inovacemi. Předpokládám, že všichni znáte tyhle čtyři aspekty inovací zveřejněné ze strany OECD a anticipativní inovace skutečně se zaměřují na radikální inovace. Máme čtyři vrstvy, je tam samozřejmě vrstva inovací, ale je potřeba to i dále propojovat a koordinovat, aby schopnost radikálních inovací byla napojená na další odvětví. Je k tomu potřeba mít vhodné sady dovedností a je potřeba chápat tyto věci i na úrovni rozhodování o politice. Souvisí to také se zajištěním vhodného financování. Po řadu let jsme využívali konkrétní techniky, jak podporovat inovace, například právě tým experimentální Finsko, který jsem vedla za minulé vlády. A tam jsme se zaměřovali na podporu kulturních politik, na vytváření bezpečného prostoru, na výměnu osvědčených postupů a budování sítí, které nám pomáhají udržet a dále budovat inovativní kulturu. Tím vlastně spojujeme různé prvky dohromady, abychom umožňovali radikální inovace. A to napříč různými sektory. Toto jsme dokázali, protože jsme měli silný politický mandát. A pokud nemáte silný politický mandát, tak minimálně je dobré mít velkou podporu ze shora od politických aktérů, protože tím máte zjednodušený pracovní postup a nemusíte se pokaždé ptát na dovolení, jestli můžete něco udělat. A jestli se můžete zbavit jedné překážky po druhé. My jsme podepsali
prohlášení OECD o inovacích, takže to byl pro nás základ, ze kterého jsme vycházeli a také jsme tedy vybudovali kolaborativní inovační síť napříč různými sektory, kde jsme si vyměňovali myšlenky. A pokud tedy chcete spolupracovat s různými aktéry občanské společnosti, s ministerstvy, s různými agenturami, s různými regiony, tak u nás ve Finsku jsme něco takového dělali a řešili jsme, jak vlastně s různými aktéry spolupracovat a komunikovat, aby experimenty, které proběhnou, skutečně poskytly přidanou hodnotu pro další aktéry a nebylo to jenom o tom, že se na začátku k něčemu zavážu, ale nic se pak nedozvídám. Takže tohle je a byla naše práce. Také jsme si uvědomili, že potřebujeme vybudovat systematický způsob měření, jak si s inovacemi vedeme. Proto jsme představili barometr inovací a rozhodli jsme se, že je potřeba nejprve se zaměřit na centrální vládu a na spolupráci s univerzitami, takže nejprve sledovat situaci v celém Finsku. Asi 44% organizací, kterým jsme zaslali dotazník, se zúčastnili a asi 39% z nich řeklo, že inovace využívají nebo že jsou inovativní. Je možné, že samozřejmě právě organizace, které se rozhodly tento výzkum vyplnit, byly ty, které inovují a ostatní na to prostě neměli čas, takže nevíme úplně, jak to je. Je těžké říct, jak to přesně je. Nevíme, jestli z toho můžeme něco vyvozovat. Nicméně z těch organizací, které odpověděly na náš dotazník, tak zhruba 91% uvedlo, že přinejmenším nasadili jednu inovaci, například to mohlo být v souvislosti s klimatickou změnou nebo s krizí COVID-19. Například, když to byly experimenty v menším měřítku, tak tyto experimenty vlastně ani nepotřebovaly využívat vnější financování, ale je na ně potřeba mít dostatek času a věnovat se jim a potom analyzovat, jaké jsou výsledky. Proto jsme zjistili, že tématem byl i čas a jeho dostatek na tyto experimenty. Nebo také probíhaly experimenty ve spolupráci vícero organizací, kde byly případně potřeba i prostředky. Zjistili jsme, že třetina organizací má svůj vlastní program inovací, takže to všechno vzešlo z našeho barometru a moc ráda vám o něm popovídám ještě blíže, bohužel naše výsledky jsou zatím pouze ve finštině, ale ráda vám na to pošlu link a můžeme se o tom ještě blíže pobavit. Další příklad, co se týče inovací, souvisí s tím, že když se snažíme financovat experimenty a inovace, tak vlastně hledáme vhodné nástroje. Například, když nemůžeme lidem přímo poskytnout finanční prostředky, tak se snažíme najít řešení, aby i tak si mohli poradit a získat nástroje. Například ve Finsku jsme řešili, jak můžeme využít státní zakázky k tomu, abychom podpořili inovace nebo experimentovali. Takže to byl jeden z nástrojů, jak financovat inovace. A potom, když se budeme bavit obecněji o financování, tam jsme přišli s inovativním programem Huanging Suami. A je to rozvojový program, který už běží ve Finsku nějakou dobu. A jeho myšlenka je podporovat know-how a dovednosti, které má veřejný sektor, k tomu, abychom poskytovali kvalitní veřejné zakázky. Cílem je, aby zakázky měly velký dopad, který jsme schopni změřit, a také abychom byli schopni využít různé metody
státních zakázek, aby to mohlo být inovativnější, aby to podporovalo například i dostupné finance pro jednotlivé projekty. V rámci strategií, které máme, máme tedy i strategii pro státní zakázky a také podle výzkumu jsme zjistili, že 5% státních zakázek by mělo být inovativních, to znamená například nechávají prostor pro inovace v rámci procesu přípravy nějaké služby nebo projektu. Například v programu, který jsem již zmínila, tak v rámci toho jsme v podstatě pozorovali to, jak probíhá systémová změna, jakým způsobem využíváme veřejné zakázky a například jak se rozvíjí naše dovednosti v této oblasti. Myslím si, že je důležité o tomto hovořit, protože to není téma, které se často objevuje. Pak tu máme další nástroj, který používáme třeba na ministerské úrovni, a to jsou samozřejmě vládní granty. S těmi také pracujeme, no a v současné době máme všechno v digitální podobě, což znamená, že financování je mnohem transparentnější. A transparentnější je také dopad tohoto financování na rozhodování. Takže v případě, že chceme třeba ušetřit, lze vytvořit různé inovace, kterým lze pracovat na otázce udržitelnosti nebo nějakých udržitelných cílů, něco podobného. A následně můžete identifikovat granty, které byly uděleny, a můžete si říct, ano, takže věnujeme určitou dávku financování zde, a následně se podívat, jaký byl reálný dopad těchto konkrétních grantů a jejich financování. Takže to by byla ukázka toho, jak to funguje na úrovni rozhodování. Opět máme k dispozici více informací, takže pokud vás téma zaujalo, tak jsem našla i příklad toho, jakým způsobem se toto rozvíjelo právě ve Finsku, takže pokud vás to zajímá, můžete se podívat na tento link, který uvádíme v prezentaci. Pokud hovoříme o inovacích a experimentování, je to určitý základ Anticipatory Innovation Government. Takže to je něco, na čem stavíme. Následně se přesouváme na další úroveň, a to je využívání foresightu. Ve Finsku ho využíváme systematicky. Je to stabilizovaná metoda, máme různé hráče, které mají různou roli ve foresightových přístupech a nástrojích. Máme i inovační fond, v rámci kterého vytváříme foresightové nástroje a přístupy. Na začátku roku vytváříme zprávu o megatrendech, které ovlivňují naši společnost. Máme různé přístupy, které můžeme využít. Můžeme se podívat na to, jak se foresight využívá v různých společnostech a právě tato organizace jakýmsi způsobem podporuje tyto činnosti v rámci jednotlivých společnostech. Takže je zde určitá připravenost a také nadšení pro využívání foresightu ještě ve větší míře. Pak zde samozřejmě máme úřad předsedkyně vlády Finska, který funguje jako taková koordinační jednotka mezi jednotlivými ministerstvy. Mají oficiální správní skupiny, které se scházejí a ty zajišťují, že na ministerské úrovni foresight funguje. Že jsou informace předávány transparentně, že se dostanou na ty místa, kde mají být, to znamená třeba k vládě nebo k ministerstvu a tak dále. Pak tu máme ještě foresightové týmy na úrovni jednotlivých obcí, které taky publikují své vlastní publikace. Na úrovni obcí ve Finsku vzniká celá řada výborných dokumentů o foresightu. Nemáme tolik obcí, jako máte vy v Česku, ale několik jich máme a musím říci, že foresightové přístupy tam fungují skutečně dobře. Často na úrovni obcí chybí finance k tomu, aby si vyvíjeli vlastní metody, takže mezi sebou sdílejí.
Přidala jsem tady ten obrázek, který se týká daní, a tím jsem chtěla říct, že pokud chcete být inovativní a změnit tak trochu image, celkově zprávy, řekněme, je potřeba vytvořit právě takového Epic Tax Guy, kterého vidíme na obrázku, který může přinést pozitivnější vnímání vaší organizace, který může říct, že daně a zdanění může být něco zábavného a může tímto způsobem tedy změnit vnímání třeba i na té rozhodovací úrovni. Tímto způsobem se usnadní komunikace a pomáháte tím také vytváření značky, což samozřejmě dále facilituje komunikaci. Další poznámka je, že ve Finsku velice dobře kombinujeme inovaci a foresight. Máme utilized, využitý foresight, máme týmy, které inovují a využívají inovace, které získávají. A jejich cílem je v podstatě změnit směřování organizace k zaměření na inovaci služeb, protože když si v rámci Foresightu uvědomí, že se nevyvíjejí tím směrem, kterým by asi měli, pak na základě takto získaných informací mohou změnit své služby tak, aby byly flexibilnější. Takže to je dobrý příklad toho, jak spolu Foresight a inovace souvisí. Takže proto je zmiňuji i na tomto slajdu. Když hovoříme o Foresightu, je potřeba zmínit ještě jednu věc, a to je naše vládní zpráva o budoucnosti. Vydali jsme ji teprve nedávno a je to v podstatě takové ovoce veškerého úsilí, které předchozí vlády a jednotlivá ministerstva vynaložily, aby vytvořili nástroj, kde může komunikovat vláda, parlament a také obce na různých úrovních. Samozřejmě na politické scéně probíhá velmi živá diskuze o tomto tématu. No a jak to s tou zprávou vypadá? Tak máme 50 dialogů o budoucnosti Finska a hlavní myšlenka byla vyzdvihnout témata a zahrnout ty subjekty, které normálně příliš neparticipují na diskuzích o Foresightu. To znamená, že přizveme právě ty, kteří se tomu většinou nevěnují. A rozvíjíme toto know-how tak i ve skupinách, kde ještě není tak rozvinuté. O tom ještě pohovořím krátce za chvíli. Naše zpráva o budoucnosti má dvě části. Jedná se o soubor scénářů. Veškerá ministerstva se podílela na sepisování těchto scénářů, jak by mohla budoucnost vypadat. A druhá část potom vyzdvihuje zejména legislativní návrhy a jejich přípravu. To znamená reálné budování takové budoucnosti, jakou bychom si přáli. Předtím, než je návrh zákona předložen, než se vůbec začne s jeho vytvářením, je potřeba vytvořit analýzu toho, jakým směrem by se měla daná legislativa ubírat a zda by v ní měl být prostor pro inovaci nebo pro něco jiného. V této diskuzi chceme také zahrnout nové generace, generace, které se třeba ještě ani nenarodily. Nevíme přesně, jak to bude ve Finsku vypadat třeba za 50 let nebo za 70 let, kdy daná legislativa bude ještě stále platit, takže je potřeba přemýšlet o tom, že to, co se stane teď v rámci vytváření této legislativy, může mít dopad na budoucí generace. A myslím si, že vytváření právě takové legislativy je opravdu úžasný krok a je to něco, co určitě budeme dělat, nebo doufám, že to budeme dělat i v následujícím vládním období, pokud samozřejmě politici dají tomuto úsilí zelenou. Hovořili jsme o inovaci a experimentování Foresightu a nyní se podívejme na sociální inkluzi, protože slovo sociální nebo společenský se často vyskytuje i v tématech, o kterých hovoříme dnes. Ministerstvo financí Finska propaguje otevřenou vládu. Máme řadu národních implementačních plánů, což znamená, že máme rozplánováno, kdy budeme implementovat který konkrétní krok.
Zmíním například iniciativu Easy Language, zjednodušený jazyk. Finština je poměrně složitý jazyk a samozřejmě celá řada lidí, kteří se chtějí nechat zaměstnat nebo pochopit, jak vypadá aktuální situace v krizi, nemusí třeba mít tak dobré znalosti finštiny. To znamená, že se snažíme komunikovat jasně, transparentně a zajistit to, že každý, kdo se bude chtít nějakým způsobem podílet, bude moct a bude vědět, jak. Před několika lety byl vyzdvižen takzvaný finský paradox, což je, že celá řada lidí důvěřuje systému, ale jen 40% z nich se na něm dokáže přímo podílet nebo vědí, jak to udělat. Takže tady máme určitě ještě velký prostor ke zlepšení. Pak tu máme otevřené transparentní postupy, máme tu vládu jako napomáhajícího činitele. Velice často občanská společnost hraje zásadní roli v tom, že se lidé cítí dobře, že mají třeba koníčky a že se cítí být v pozici ovlivňovat veřejné dění. Takže samozřejmě spolupráce s občanskou společností je také zásadní. Pak tu máme otevřená data a důraz na kvalitu dat, samozřejmě vytváření správných datasetů, využívání správných datasetů. Také jsme sem zařadili etické užívání umělé inteligence, protože se samozřejmě pohybujeme směrem k využívání umělé inteligence stále ve větší míře a je potřeba to dělat eticky. Dále zde máme zmínku o komunikaci. Snažíme se o to, aby komunikace neprobíhala jen směrem ze zhora dolů, to znamená od ministerstev a úřadům směrem k lidem, ale i opačným směrem, což pak samozřejmě napomáhá utváření důvěry mezi těmito dvěma složkami. Je samozřejmě potřeba zabezpečit to, aby si všichni činitelé v tomto procesu navzájem důvěřovali. No a v neposlední řadě je to pak snaha pochopit, co přesně právo požaduje, co jsou dané právní odpovědnosti a povinnosti jednotlivých činitelů v tomto procesu. Máme zde celou řadu činitelů, kteří se na systému Open Government podílí na různých úrovních. A také jsme si vytvořili tyto nové základní pravidla pro dialog. Stanovili jsme si 6 základních pravidel, no a fungovalo to tak, že se lidé sešli no a vymysleli tato pravidla. Tyto pravidla platí, pokud se lidé sejdou buď v online prostředí nebo v realitě. A toto jsou tedy pravidla, kterými se tyto diskuze řídí. V následujících hodinách se pak bavíme o určitém tématu, který jsme si vybrali a řídíme se těmito pravidly. Pro nás ve Finsku to byla skutečně velká věc. V COVID-19 jsme vytvořili tyto lockdownové dialogy. To bylo v letech 2020 a 2021. Bylo jich téměř 300 a zúčastnili se jich 2100 účastníků. Byli to lidé, kteří třeba zůstávali doma a pečovali o nemocného příbuzného, byli to třeba i sexuální pracovníci. Rozhodně to byly skupiny z naprosto různých koutů země. Snažili jsme se zahrnout i menšiny a podobně a snažili jsme se skutečně zahrnout do těchto dialogů co největší spektrum lidí. Tak jsme zjistili, že tyto dialogy jsou skutečně dobrý nástroj a vytvořili jsme národní dialog s těmito pravidly na takové celostátní úrovni, řekněme. Ale bohužel nebudeme mít úplně čas se jimi zabývat podrobně, protože budu hovořit ještě v dalším městě posléze. Vím také, že v Lotyšsku se tyto dialogy uplatňují také, ale myslím si, že je to skutečně něco, o čem si můžete dohledat celou řadu informací, je to něco, co se rozvíjí čím dál více. Pak tu samozřejmě máme Innovation Governance, inovativní správu. Jak jsem říkala, tento systém se u nás kontinuálně rozvíjí již několik let, no a toto je jenom další krok v tom, jak budeme tento systém rozvíjet. Je samozřejmě důležité klást důraz na to, abychom měli správné foresightové systémy a inovovali, abychom chápali, v čem spočívají naše problémy a nyní musíme podniknout konkrétní kroky k tomu, abychom docílili budoucnosti, jakou si představujeme. Toto je 6 oblastí stanovených ve zprávě OECD. Jsou to
oblasti, na kterých musíme pracovat, jsou to takové naše oblasti, o kterých nejvíce přemýšlíme. A ty by nám měly pomoci využívat AIG efektivnějším způsobem. Nedíváme se na každou z nich specificky, ale spíše se díváme na to, jak spolu vzájemně souvisí, jak se třeba podporují a díváme se vlastně na celý ten ekosystém. Díváme se třeba na to, jakým způsobem vládní úředníci využívají Foresight, jakým způsobem využívají informace, které získávají a také to, zda jsou ochotní k dlouhodobějším změnám. Vzhledem k tomu, že se pohybujeme v inovativní správě, tak samozřejmě hledáme nové způsoby spolupráce horizontálně i vertikálně v rámci veřejného sektoru. Sledujeme, jak zapojit občany a jak pracovat se shromážděnými informacemi. Je to tedy kolektivní a systematické utváření smyslu a monitorování toho, jak si vedeme na naší cestě k inovativní správě. Tohle je snímek z minulého podzimu, když jsem byla v Praze během vašeho předsednictví a doufám, že už se trochu otřepáváte z té únavy, z toho zápřahu během 6 měsíců. Ale myslím si, že rok 2023 teď bude pro nás, Finsko jako předsedající zemi, rokem příležitostí. Chystáme nový vládní program a máme konkrétní diskuze o tom, jak implementovat to, co doporučuje OECD. A doufáme, že nadcházející rok bude pro nás dalším velkým krokem tím směrem, kterým se chceme ubírat. A možná na závěr takový motivační prvek. Určitě buďte zvědaví a sledujte vztahy mezi různými prvky, například zaměřte se i na to, jak vládní zakázky a granty můžou dodat přidanou hodnotu různým projektům v různém kontextu. Moc krát děkuji za pozornost, za váš čas a pokud máte dotazy, něco, co jste psali do chatu nebo poznámky, tak ráda odpovím. Děkujeme, Iro. Máme otázky v aplikaci Slido a pokusím se ti je položit. Zatím děkuji za zajímavou prezentaci, která byla velmi inspirativní a moc se mi líbil jeden z těch úvodních slajdů, kde uprostřed stálo slovo důvěra, protože často se lidé soustředí na tu technickou stránku, experimentování, inovace, ale mně se moc líbilo, kolikrát si zopakovala věci, jako je kultura, jako je důvěra, protože není to všechno jenom technické, ale je to sociální, má to sociální rozměr. Tímto způsobem můžeme změnit způsob práce našich vlád. Všichni účastníci tady v místnosti anebo i online mohou klást otázky skrze aplikaci Slido. Využijte hashtag SIF2023. A už tam některé otázky máme. První otázka je od Martina Poláška. A bohužel neslyšíme zvuk, takže nemůžeme tlumočit dotaz. Takže jak obhájit experimenty? Ano, otázka obhájení vždycky je důležitá a často se objevuje. Dost to záleží na tom, s kým komunikujete a Například, když se bavíme o komunitě developerů, tak musíme začít ze spoda. Tím můžete vlastně také podpořit satisfakci z vlastní práce, protože jste inspirovaní tím, co děláte a
může vás inspirovat něco, co někdo dokázal, respektive co někdo jiný nedokázal vyřešit a vy si s tím poradíte. Takže tohle je například způsob, jak si to obhájit nebo jak motivovat lidi se do toho zapojit. Potom, když se obracíme na top management, na hierarchii, tak tam musíme zvažovat, jak například lidem říct, kolik času si vyhradit na inovace, nebo to, že můžou zvýšit produktivitu a odolnost. To se ukázalo během různých krizí, protože tam vždycky potřebujeme odolnost. A pokud předem netestujeme různé možnosti, různé scénáře, tak nebudeme odolní. Možná se budeme potom snažit tvrdě na něčem pracovat, ale to se vůbec neosvědčí a nebude to vhodné řešení. Takže je potřeba ty věci testovat už předem a ověřit si, co funguje na té úplně nejnižší úrovni mezi lidmi a zjistit, co se může osvědčit v dlouhodobějším měřítku. Takže sice v krátkodobém měřítku trochu riskujete, trochu zkoušíte, ale v dlouhodobém měřítku díky tomu vlastně riskujete méně. Pomůže vám to najít dlouhodobá řešení. A potom, když se bavíme o politické úrovni, o úrovni rozhodování, o politikách, o zákonech, tak tam je důležité se zeptat, čeho chtějí tito lidé dosáhnout a jak můžete možná poskytnout řešení, které bude zapadat do jejich politických cílů. Takže to obhajování hodně souvisí s tím, na koho se obracíte. Děkuji. A možná mám jeden dotaz. Jak institucionalizujete inovace a experimenty? Jakým způsobem to zapadá do nějakého politického životního cyklu ve Finsku? Není to ukotveno v zákoně, že musíte experimentovat. Je to spíš takový kulturní proces, kultura experimentu jako nástroje. Vnímáme to jako takovou sadu nástrojů a můžeme z ní vybrat právě nástroj experimentu a zjistit, co funguje. A to nám pomůže také věci lépe pochopit a zjistit, co můžeme používat do budoucna. Máme ale i větší experimenty, například co se týká toho, jak si může vláda získat větší důvěru. To probíhalo během minulé vlády. Nebo máme celonárodní experimenty a vytvořili jsme například také soubor pokynů pro zákonodárce, aby věděli, které prvky, které skutečnosti musí zvážit, když chystají nový zákon. Například, že je dobré se omezit na nějakou konkrétní oblast nebo na konkrétní skupinu lidí. Takže tohle jsou vlastně pokyny pro experimentální zákonodárství. Nám to poměrně dobře zapadlo do našeho právního kontextu. Díky. Mám ještě jeden dotaz na to vracející se téma důvěry. Zmínila jste, že měříte důvěru. Jak to vlastně děláte? Máme k tomu průzkumy. Například se zaměřují na práci s integritou nebo na to, jak jsme otevření. To je vlastně jedna z nejdůležitějších hodnot ve veřejném sektoru, ale pouze 37% respondentů si myslelo, že jsme právě dostatečně otevření. Vedeme také rozhovory s různými lidmi a snažíme se systematicky monitorovat důvěru. K tomu nám slouží právě průzkumy z různých let. A díky tomu vlastně sledujeme situaci velmi zblízka, sledujeme, jestli v rámci dialogu máme dostatek důvěry, nebo jestli například dojde k tomu, že sice vedeme dialog, ale některá témata v něm nejsou zmíněna kvůli nedůvěře. Vedli jsme celou řadu dialogů, kde se ukázalo, že
pokud lidé nepocházejí přímo z Finska, tak nemají takovou důvěru v ten systém. Takže to jsou věci, které se můžou objevit v rámci dialogu a my se snažíme tomu naslouchat a více to sledovat. Výborně, děkuji. Další dotaz od Patrika Pavlovského. Jaké kroky nebo zásahy ze strany vlády byste doporučili, aby mohli úředníci nabízet inovace nebo prosazovat inovace, abychom mohli zahájit kulturní změnu v rámci veřejné správy? Jak vlastně rozšířit tu infekci, jak nakazit inovacemi veřejnou správu nebo veřejný sektor a jeho smýšlení? Určitě je potřeba šířit ty úspěšné příklady. Ve Finsku se o toto téma zabývá hodně výzkumných pracovníků, takže probíhá řada výzkumů a když vyjde nová studie, tak my to zpřístupníme pro další, abychom byli schopni vlastně budovat politický vliv. Například v případě toho daňového úřadu, tak tam byla měřena efektivita toho jejich maskota, toho Epic Tax Guy, a monitorovali, jakým způsobem jim slouží ve vytváření brandu a v jejich komunikaci. A potom tedy sledovali, jak se to vyvíjelo. Je důležité vždycky sdílet zkušenosti, sdílet to, co se povedlo. Když proběhne nějaký experiment, je úspěšný, tak potom se vlastně může rozšířit do většího měřítka a je důležité sdílet vlastně tyhle příklady, protože najednou i další lidé vidí v dalších organizacích, že to může fungovat a že to může přinést dobré výsledky. A potom samozřejmě to je pro ně povzbuzení vydat se podobným směrem. Výborně, děkujeme. Z vlastní zkušenosti vím, že někdy vůbec vymyslet nějakou inovaci je vlastně ta jednodušší část. Ta těžší část potom je, jak ji zakotvit do mainstreamového systému, jak ji tam uplatnit. A já vím, že také pracujete s programem Horizonty, takže proto se chci zeptat, jak pomoci tedy dostat inovace do mainstreamu. Jeden můj přítel zmiňuje termín hospicing, inovací. A čí to je vlastně role, jak tyto inovace šířit? Já si myslím, že dochází k určitému posunu v myšlení. Dříve jsme si říkali, že když je něco inovace, tak to znamená, že to vlastně není součástí mainstreamu, což je samozřejmě přirozené chápání. A to jsme ve Finsku také měli. Nicméně, když jsme si uvědomili, že tohle tedy není zabudováno do mainstreamu, kde by to mohlo fungovat hladším způsobem, tak je potřeba najít způsoby, jak zapojit inovace do mainstreamu. Například si můžete uvědomit, že něco je součástí ještě toho starého systému a že už ten nám vlastně dává mandát dělat nějaký experiment, začít tento experiment. A to, co z této práce vyústí, tak se potom zase do mainstreamu nějakým způsobem zabuduje. Takže je dobré to propojovat a zasadit se o to, aby lidé přijali inovace za své. Je důležité, aby lidé neustále byli nastaveni tak, že inovace je způsob, jak hledat řešení, jak jich dosahovat. A je potřeba je vlastně zapustit do stávajícího systému. K tomu
si musíte uvědomit, že někdy také není vhodný čas nějakou inovaci provést a změnit ty věci okamžitě. Tak výborně, myslím si, že máme čas na jednu poslední otázku, protože už vidím, že tu máme s námi Pierre Tonnerre z OECD. Takže možná úplně poslední otázka od Michala Vyhlubka je otázka týkající se lidí ve veřejném sektoru. To znamená, jestli přitahujete další inovátory z jiných sektorů, nebo zda si vychováváte vlastní v rámci veřejného sektoru. Jak to funguje? Myslím si, že tady si skutečně musíme vést do budoucna lépe. Máme samozřejmě řadu úřadů, daňový úřad, jak bylo zmíněno, a další podstruktury. V rámci těch samozřejmě pracují ti nejlepší, kdo mohou na experimentování a inovaci pracovat. Takže je potřeba samozřejmě budovat organizaci tak, aby byla inovativní, poskytovat dostatek prostoru, využívat výsledky těchto experimentů a tímto způsobem pak samozřejmě přilákáte do své organizace i další. Ale pokud k vám přijdu a zjistí, že váš vývoj nikam nevede, samozřejmě nejspíš zamíří nikam jinam a u vás nezůstanou. Dobře, velmi děkuji. Ještě jednou děkujeme, Iro, za tvou prezentaci. Bylo to skutečně nesmírně inspirativní a díky za tvé odpovědi na naše otázky. Takže děkujeme a doufáme, že budeš mít ještě trochu času s námi pobít a poslechnout si ještě něco dalšího. Děkuji a mějte se krásně. Potlesk patří tobě, Iro. A nyní už bych rád pozval na naše virtuální pódium Pierre Tonnerre z Organizace pro hospodářskou spolupráci a rozvoj. Zdravím tě, Pierre, rád tě tu vidím a máš slovo. Máš asi 15 minut na to, aby se s námi podělila o své téma, to znamená o Anticipatory Government a inovace zaměřené na mise z pohledu OECD. Velmi děkuji, mám radost, že tu s vámi dnes ráno mohu být. Ira už nejspíš udělala skutečně skvělý úvod do tématu Anticipatory Government. My jsme spolu v posledních dvou letech úzce spolupracovali a vytvářeli společný model pro Finsku o participaci a o tom, jak dále postupovat. Takže já se teď podívám na část prezentace, ve které se zaměřují na misi, ale také na to, co dělá OECD v rámci Anticipatory Government. To, o co se snažíme, je skutečně posunout správu od reaktivní k proaktivní. To znamená, aby vláda byla skutečně připravena na nadcházející výzvy a příležitosti. A tady ještě něco krátkého k našemu inovačnímu modelu. Máme různé inovace, v zásadě závisící na tom, jak cílené či nepřímé jsou. Máme zde anticipatorní inovace, ale také orientované na ty mise, jak už jsem zmínila, adaptivní a další. Samozřejmě ty nejčastější jsou zaměřené na to, že v současné době děláme velké úspory a snažíme se v podstatě dělat to samé, nebo dokonce víc, s menším financováním, s menším množstvím peněz ve veřejné správě. Takže i v současné době, i nadále ve veřejném sektoru inovujeme. Během covidu probíhala celá řada inovací v rámci adaptivních inovací. Protože samozřejmě občané potřebovali změny a vládní sektor se tomu musel rychle přizpůsobit. Některé vlády si vedly lépe než jiné, no a pak samozřejmě máme kapacity a dovednosti, které se tomuto musí také přizpůsobit. Pak tu máme samozřejmě i to, že nehovoříme jen o foresightu, to znamená o předvídání budoucnosti, ale o tom, že se musíme nějakým způsobem reálně rozhodovat právě na základě těchto analýz a předpokladů. Protože samozřejmě pokud máme třeba předpověď, že zítra v Paříži bude pršet a víme to na 70%, tak to je jedna věc. A na základě toho se zítra můžeme rozhodnout, že si vezmeme do práce deštník nebo že třeba pojedeme metrem.
To jsou dvě různé věci, protože na jedné straně je ta vědomost jako taková, a na druhé ta reálná věc, kterou na základě této vědomosti podnikneme. Potřebujeme tedy systémy správy, které nám umožní udělat právě tuto práci, které nám umožní vytvářet takovéto konkrétní aktivity na základě sebraných informací. Možnost využívat různé metody a nástroje v různých scénářích, které nám pak mohou napomoci na cestě k inovacím a anticipatornímu governmentu. Máme tu celou řadu různých oblastí v té rámci toho rozhodujícího nebo povolovacího prostředí. Máme různé typy úkolů, které mohou být nutné, a pak je potřeba samozřejmě vyhodnotit, jak užitečné pro veřejný sektor jsou. Co specificky děláme, je, že se snažíme propojit Anticipatory Innovation Government s fungováním vlády jako takové. To znamená, že se díváme na to, jak vláda funguje v současné době a jak by se toto mělo proměnit na základě těchto předpokládaných budoucích potřeb. Co se třeba týká HR, co se týče vedení, co se týče politického rozhodování, co se týče rozpočtu, co se týče regulací. To znamená, jak to vypadá v praxi a v jakém kontextu toto celé funguje. Ve Finsku také máme potřebu nových funkcí vlády, které se pojí s funkcí tranzice, to znamená, jakým způsobem předávat komplexní role v rámci komplexních témat orientovaných na budoucnost, a za druhé potom, jakým způsobem přerozdělovat odpovědnost za tato zmíněná komplexní témata. To znamená, jak je analyzovat a jakým způsobem předávat tuto odpovědnost na nové formy správy nebo vládnutí, aby nevznikl efekt sil a nedívali jsme se na tuto oblast jen z jedné uzavřené perspektivy, ale naopak propojeně. Na našem inovačním portfoliu je vidět, že se pohybujeme směrem k principům Anticipatory Government. Podnikli jsme celou řadu kroků v různých zemích OECD a máme tam celou řadu funkcí a principů, které zavádíme plošně, ale samozřejmě na kterých se musí podílet konkrétní vlády v daných státech. Takže určitě tam nějaká iniciativa tímto směrem je. Také se zaměřujeme na zvyšování kapacit vlád, to znamená v Litvě, v Lotyšsku, na Maltě, v Itálii a podobně. Právě tam se snažíme pracovat i na těch otázkách kapacity. To znamená mimo jiné, co musí vědět vedoucí pracovníci, aby správně integrovali tyto přístupy a podobně. Zároveň také pracujeme na managementu rizik, například ve Švédsku je toto aktuální otázka, a snažíme se tam integrovat jakousi anticipaci rizik. Pokud o nějakém riziku víme, jak bude anticipace tohoto rizika fungovat v různých scénářích a jakým způsobem můžeme toto riziko prevenovat, jakým způsobem se na něj připravit a podobně. Nebo zda musíme mít nějaký plán B, pokud se dané riziko skutečně zrealizuje. A jakým způsobem můžeme inovovat tento proces? To znamená, že využíváme tyto metodologie ve velmi specifických oblastech. No a společně s Belgií, konkrétně s vlámskou částí Belgie, také řešíme začlení Anticipatory Governance v této části světa. To znamená, že je to práce, která stále postupuje. No a samozřejmě OECD musí sledovat situaci v jednotlivých zemích a také vylepšovat jejich spolupráci. To je něco, na čem chceme pracovat i do budoucna. Máme ty základní principy, ale také musíme sledovat to, jaká rizika, jaké příležitosti a podobně jsou pro veřejný sektor aktuální a jakým způsobem vypracovat metodologii k tomu, aby bylo toto vše provedeno. Další příklad dobrých praktik je Česko, protože vy už máte velice dobrý anticipatorní systém. No a teď se musíme podívat, jaké jsou charakteristiky jednotlivých misí.
Takže, jak možná víte, Evropská unie má celou řadu misí, které se soustředí na různé otázky, třeba řekněme rakovina, voda nebo životní prostředí. Ale co dělá misi? Je to, že je cílená. To znamená, že můžeme tímto způsobem dobře komunikovat s jednotlivými hráči, nejen v oblasti vlád, ale také s externími subjekty, jako je třeba soukromý sektor. Dále tato mise musí být časově ohraničená, to znamená, že musíme mít jasný časový rámec, v jakém chceme něčeho docílit. No a samozřejmě mise také musí být ambiciozní, to znamená, má mít nějaký cíl, kterého se snaží docílit. To znamená, že to může být sice vyjádřeno procentuálně, ale lepší je mít jasně stanoveno, zda jsme něčeho docílili či nikoli. Pokud si zadáme, že do roku 2030 chceme dosáhnout toho a toho, na konci bychom si měli být schopni odpovědět na otázku, zda jsme toho dosáhli či nikoli. To znamená, že ambicioznost mise je možno poměřit i těmito zjišťovacími otázkami a tímto způsobem tedy posoudit, zda byly smysluplné. Pokud si třeba představíme, že budeme mít nějakou velkou iniciativu v oblasti rybářství, ale zároveň třeba v oblasti uhlíkových emisí a podobně, budeme chtít snižovat emise, což souvisí i s produkcí potravy a podobně. A pak na konci bychom tedy měli být schopni položit tuto otázku, zda tedy bylo mise docíleno či nikoli. No a poslední už je vlastně konkrétní příklad, jak by to mělo vypadat. Nyní se podívejme na jednotlivé potřeby toho, jak takovou misi zrealizovat. Takže pokud chceme začít s nějakou inovací, s nějakou misí, jakým způsobem tohoto dosáhnout? Jak udělat, aby to celé fungovalo? Co se týče klimatických změn, tak to je výborný příklad, protože vidíme, že technologie a inovace nejsou v současné době už problémem, protože my máme technologie, kterými můžeme proti klimatické změně bojovat. Ovšem, co potřebujeme, jsou inovace. To znamená, že když jsme zacíleni na nějakou misi, je samozřejmě hned jasné, že inovace jsou samozřejmě velice důležité. Potřebujeme vědět, jak konkrétně implementovat dané technologie inovačně a ne jen provádět základní výzkum, financování a podobně. Takže jak to vypadá z perspektivy OECD dále? V současné době je definice mission-oriented mise orientované na poslání velmi, velmi fluidní. Jakákoliv politika orientovaná na konkrétní cíl se často označuje jako mise. To znamená, že není úplně jasné, plně definované, co to mise vlastně jsou, ale je jasné, jaké základní podmínky musí být splněny, aby bylo možné je implementovat, že je potřeba mít dobrou spolupráci mezi jednotlivými sektory, zbavit se efektu sil a pak samozřejmě tu stránku inovací, kterou už jsem zmínila. Velice často je potřeba také komunikovat s dalšími ministerství a podobně, aby se vám realizace mise skutečně zdařila. Jak jsem řekla, právě s tou klimatickou změnou není třeba zaměřovat se na základní financování a podobně. Potřebujeme konkrétní příležitosti založené na inovacích. No a další otázkou je, jakým způsobem přerozdělovat odpovědnost v rámci mise. Máme zde různé politické fluktuace a tak dále, se kterými je potřeba počítat, protože naše mise musí být odolné i do budoucnosti. Mise většinou není něco, čeho bychom mohli dosáhnout krátkodobě. Většinou musíme myslet na to, že se musí sestavit vláda, koalice, pokaždé se v cyklu toto obnovuje znovu a znovu, takže je potřeba přemýšlet v dlouhodobějším časovém horizontu. Je tedy potřeba zohlednit, jak to funguje v praxi.
co děláme, abychom pomohli zemím skutečně implementovat tyto řešení největších možných rizik, to vidíte na grafu. Dále se musíme podívat na to, co konkrétní komunity potřebují. No a samozřejmě máme také partnerství s Evropskou komisí, abychom mohli my se správně spravovat, abychom mohli vytvářet efektivní portfolia, jakým způsobem umožnit vládám, aby na mise dosáhly a jakým způsobem toto celé monitorovat v praxi. No a co děláme v rámci jednotlivých zemí, tak to jsou takzvané mission bootcamps. Děláme tedy bootcampy zaměřené na mise a když například se nějaká země chce zaměřit na vytyčení si misí, tak řešíme, jakým způsobem to dělat, jestli spolupracovat s vládou a jak dosáhnout cílů, které máme. Snažíme se tedy zemím pomáhat a také pomáhat organizacím nějakým způsobem zmapovat ekosystémy, ve kterých fungují. Jednotlivé bootcampy se tedy snaží tomuto přizpůsobit a také usilují o dobré načasování té mise do budoucnosti, tak vytvoříte si v podstatě určité horizonty a ukazatele, že se vám daří naplňovat cíle. Cílem je také moci se učit, jakým způsobem převést mise do praxe. Zaměřujeme se také na demonstraci misí a nebo na diagnostiku. Právě teď jsme dokončili tento proces demonstrace v Rakousku, kde jsme se věnovali probíhající misi a její perspektivě. A snažili jsme se zabývat tím, jak se jim daří naplňovat cíle v souvislosti s evropskou perspektivou a jestli tedy dokážou změnit situaci, co se týče klimatu, co se týče zdravé půdy a tak dále. Toto jsme probírali v rámci focus groups, v rámci speciálně zaměřených skupin a sledovali jsme také změnu ve strukturách veřejné správy. Také pracujeme na konkrétních misích, které se pojí s uhlíkovou neutralitou. Samozřejmě to jsou mise, které můžeme společně sdílet, můžeme se od sebe navzájem učit a také se zaměřit na konkrétní problémy, které nám brání v transformaci v nějakých konkrétních změnách směrem k uhlíkové neutralitě. Děkuji vám tedy a doufám, že na slajdu už na mě čekají nějaké zajímavé dotazy. Děkujeme Piret. Díky za velmi intenzivní a podnětnou prezentaci a je určitě důležité, jak dělat veřejnou správu jinak a OECD v této oblasti vždycky může nabídnout zajímavou inspiraci a také podporu. Děkuji také za zmínku těch bootcampů zaměřených na mise a vím, že nyní si přístupná pro debatu, pro dotazy z aplikace Slido a já poprosím Petra, aby vysvětlil, jak bude tato část technicky probíhat. Děkuji ti, Vláďo, za facilitaci. Teď máme my čas na přestávku na kávu, ale během této pauzy zároveň můžete klást Piret dotazy na Slido pod kódem SIF2023 a my se sem vrátíme zpátky o 10:30. Díky. Okay, so it seems that most of the people managed to. Zdá se, že už snad většina lidí je zpátky v sále. Téměř na čas, takže můžeme začít s dalším blokem, který bude věnovaný veřejné správě a její odpovědnosti za svět, ve kterém žijeme. Náš první řečník je na místě, protože máme hybridní blok. Máme jednoho offline hosta, který tady se mnou sedí na pódiu. A
potom budeme mít online řečníka. Uvidíme, jestli to půjde tak hladce jako v prvním bloku. Prvního řečníka ostatně už trochu znáte, protože byl tak laskavý, že facilitoval ten předchozí blok, je to Vláďa Kváča, a chtěl, aby ho představila jako nezávislého experta a evaluátora. Ale myslím si, že to musím ještě trochu upřesnit, protože on bude mluvit o tom, jak veřejná správa reaguje na situace reálného života a jak je v tom efektivní. On samozřejmě jako nezávislý konzultant si to může dovolit, ale zároveň sám má zkušenosti, a to poměrně rozsáhlé zkušenosti z veřejného sektoru, takže ví, o čem mluví. Já už ho znám dlouho a oba jsme pracovali jako úředníci, potkávali jsme se na pracovišti a potom on najednou vyskočil v hierarchii nahoru a stal se generálním ředitelem pro evropské fondy, to znamená v roli, ve které se nyní nachází Martina Štěpánková. To bylo před pár lety, on se potom přesunul na ministerstvo regionálního rozvoje, tam, myslím, působil na více než jednom odboru a pak se začal zabývat veřejnou správou z jiného úhlu pohledu a dnes bude prezentovat svoji perspektivu, svůj pohled na to, jakým způsobem se daří veřejné správě reagovat na svět, ve kterém žijeme. Takže Vládě, slovo je tvoje. Ano. Já jsem prosil, jestli bys mě představila jenom stručně, právě proto, že jsem tušil, že možná se vydáš do takových komplikovaných detailů. A já spolu s dalším řečníkem, Tobilovem, z Organizace pro veřejný dopad, budeme mluvit o tom, jaká by mohla být budoucnost veřejné správy. Jaká by mohla, nebo možná měla, nebo možná už v mnoha případech je. Na začátek bych se chtěl trochu rozehřát předtím, než se připojí i Toby. A moje prezentace se bude věnovat 6 domněnkám, které bychom měli zpochybnit. Myslím si, že bychom totiž měli přestat předpokládat některé věci, se kterými dnes pracujeme jako s danými. Myslím si, že často, minimálně tady v Česku, s naší českou vládou, dochází k tomu, že vláda pracuje na základě špatných předpokladů, které jsou chybné, které často jsou implicitní, nejsou zmíněné v žádném dokumentu, ale přesto mají obrovský vliv na to, jak se chováme. Na to, jak se chováme ve veřejných službách. A myslím si, že tyto předpoklady bychom měli vyvrátit a změnit to, jak uvažujeme o problémech. Zmíním tady jednu oblíbenou autorku, paní Jocelyne Bourgon, která působí v Kanadě. A ona mluví o tom, že současný svět je tak komplexní, že to vlastně stěžuje schopnost vlády přicházet s řešeními na tuto situaci a vlastně to, co nabízí vláda a veřejný sektor, je čím dál tím méně relevantní. To je samozřejmě velká hrozba. A proto budu stručně mluvit o těchto 6 předpokladech. První předpoklad nebo domněnka se týká prostředí, ve kterém vláda působí. Tváříme se, že všechno je stabilní, že pořád svítí sluníčko, že všechno je předvídatelné, podobně jako je tomu v Egyptě mezi pyramidami. Samozřejmě realita je dost jiná a my to tak nějak tušíme, ale když se podíváme na to, jak se chováme, tak někdy, například během covidové krize, během krize v souvislosti s válkou na Ukrajině, tak to jsou věci, které vláda nemůže změnit. Tak to chodí. Namlouváme si, že žijeme v relativně stabilním a předvídatelném světě, ale najednou se dějí takovéhle věci a vláda na to musí reagovat. Nemůže zůstávat neměnná.
protože svět 21. století je proměnlivý, nejistý, komplexní a nejednoznačný. To znamená, že minulost, to, co se stalo, není moc dobrá predikce pro to, co se stane v budoucnosti, příští týden, příští měsíc nebo rok. Všechno je spolu dnes navzájem propojené. A někdy ani nejsme schopni se navzájem dohodnout na tom, o čem dnes svět je. Proto tedy OECD přišlo se zajímavým termínem VUCA, V-U-C-A, to znamená svět, který je proměnlivý, nejistý, komplexní a nejednoznačný. Někdy sice uznáme, že to tak je, ale přesto chceme vlastně pokračovat v těch jednoduchých postupech. A já si myslím, že bychom neměli. Pojďme tedy rozlišovat mezi dvěma možnými systémy. Jeden systém je v teorii nazývaný systémem komplikovaným. V tomto systému řešíme problémy jako například stavbu mostu. Na to si můžeme najmout experta, nějakého architekta, inženýra, který naplánuje výstavbu mostu, potom se obrátíme na společnost, která stavbu zrealizuje a když budeme mít dostatek peněz a času, tak za pár let máme most. Protože stavba mostu do určité míry je předvídatelná věc. Můžeme se podívat na geologické vlastnosti daného místa. Samozřejmě každé místo bude trochu jiné, ale s dostatkem expertízy si můžete připravit dobrý plán. Nicméně, když se přesuneme ke komplexnějším systémům, ke komplexnějším prostředím, tak sem může patřit například řešení sociálního vyloučení. To není technický problém, ale do hry vstupují lidé a je to vlastně mnohem rozsáhlejší problém. Ve světě složitých problémů, tak dobrý přístup, jak toto řešit, je vycítit, co se děje, shromáždit dostatek dat, říct si, ano, chci most odsud sem, chtěl bych, aby měl takovou a takovou nosnost, potom si nachystáme plán a ten plán provedeme. A tohle je také typický způsob postupu naší vlády, která začíná analýzou, propojuje data, a po několika měsících to zanalyzuje, zase vyčká několik měsíců, potom navrhne plán, zase pár měsíců uplyne a potom s trochou štěstí bude ten plán i proveden. Jenže svět, ve kterém dnes žijeme, je úplně jiný. A proto žijeme tedy v takzvané komplexní říši, v komplexní oblasti. A je otázkou, jak se racionálně chovat v tomto komplexním světě. Na začátku nemusíte získávat data, ale můžete rovnou začít tím, že něco děláte. Protože dobré řešení na to, jak si počínat v komplexním světě, je experimentovat. Něco dělat, potom sledujete, jestli to má pozitivní odezvu, pokud ano, tak v tom pokročujete a pokud ne, tak to zahodíte a začnete s něčím jiným a zase se snažíte reagovat na aktuální krizi. Takže je to neustálý cyklus učení, kdy experimentujete. Protože typicky nemůžete předvídat sekvenci kroků, ale můžete uvažovat o tom, co bude smysluplný krok číslo 2 po tom, co vyzkoušíte krok číslo 1. Ale to se nám typicky nedaří. Proto musíme více sledovat, více se věnovat oblasti experimentování. To je reakce na komplexní systémy. Takže tohle byla jedna ta domněnka, kterou chceme změnit nebo zpochybnit, že svět je stabilní a předvídatelný. Druhá domněnka, kterou bychom podle mě měli zmínit, je účel státní správy, protože velice často, když uvažujeme o účelu, zdá se nám, že v našich slonovinových věžích ministerstvech dobře přece víme, co společnost potřebuje. Implementujeme to do našich politik, do našich strategií,
nastavujeme opatření pro dobrou životní pohodu našich občanů, protože politiky jsou přece pro lidi. Moje oblíbená autorka, již citát jsem zmiňovala na začátku, říká, že bychom sice měli tyto praktiky dirigovat směrem k občanům, ovšem otázkou je, zda toto občané skutečně potřebují. Reagujeme tím skutečně na komplexní, variabilní potřeby jednotlivců ve společnosti, a nebo je tomu tak pouze z naší perspektivy sil a pro potřeby občanů je to v podstatě irelevantní. Měli bychom tedy opravdu pochopit diverzitu potřeb jednotlivých občanů, protože rozvoj lidstva jako takového by se měl orientovat pouze z hlediska potřeb jednotlivce. No a jak na to? Je potřeba začít vytvářet politiky společně s občany. Nikoli na ně směřovat veřejné služby, ale podílet se společně na jejich tvorbě. Protože takové výsledky potřebujeme. Ne jen tak nějaké správní ukazatele. Protože někdy, když vidíme, jakým způsobem jsou veřejné úřady a organizace řízeny, velmi často vidíme, že jsou řízeny způsobem, který by možná byl povědomý Henrymu Fordovi, protože fungují jako továrny. Továrny mají poměrně úspěšné inovace, v minulosti inovovaly, aby dokázaly dobře dorušovat různé produkty. Ovšem to, co poskytují vlády, jsou přece služby, nikoli produkty. A mezi řízením industriální produkce a řízením služeb je zásadní rozdíl. Je tomu tak proto, že služby mají mnohem vyšší variabilitu než produkty. Každá služba je totiž spolu vytvářená, znovu vytvářená ve chvíli, kdy spolu interagují lidé, kdy spolu interaguje ten, kdo službu poskytuje a ten, kdo ji získává. Což znamená, že každá služba je unikátní a měla by být tím pádem tvořena tímto způsobem. Znamená to, že zde máme poměrně vysokou poptávku na to, aby se systém vyrovnal právě s takovouto komplexností. My ve správě, ve vládě si myslíme, že vytvoříme systémy, kde budeme mít funkční specializace, jako třeba v té továrně Henryho Forda. A na konci budeme mít ten krásný, nablízkaný produkt, který bude ekvivalentní podpoře občanů. Bude to fungovat tak, že všichni dostanou v uvozovkách boty číslo 37, protože ke všem přistupujeme stejným způsobem. Ale byli byste spokojeni s takovými botami? Mně by tohle číslo třeba vyhovovalo, protože tuto velikost mám, ale asi by to nebylo hodné pro všechny. Ovšem, jde především o to, že tyto boty by měly být samozřejmě vytvářeny lidem na míru. Stejně tak jako služby. Služby by měly být vytvářeny na míru, protože často nejlevnější způsob, jak něco vytvořit, je dělat to unifikovaným způsobem. Když budete vyrábět bot jedné velikosti, něco se rozhodně pokazí, věřte mi. Abychom pochopili, že skutečně vytváříme služby a nikoli produkty, musíme pochopit i předpoklad, jakým způsobem organizujeme naše organizace. Typicky to vypadá takto, jen málo kdy vidíme něco jiného. Funguje tam určitá hierarchie. Hierarchie není špatná věc per se, samozřejmě záleží na kontextu. Hierarchie, která se dá také označit jako byrokracie, je samozřejmě skvělá, pokud funguje ve stabilním a predikovatelném prostředí. Ovšem, v komplexním světě je potřeba pro organizací, které se řídí sami.
Takové organizace budou v tomto světě mnohem efektivnější. Hierarchie jsou samozřejmě vhodné pro komplexní organizace. Nevím, jestli jste někde pracovali na ministerstvu, ale pro mě to bylo skutečně podivuhodné a asi rok mi trvalo, než jsem vůbec pochopil, co to ministerstvo vlastně dělá. Ovšem výsledkem často je, že vytváříme poměrně jednoduché služby. Jakým způsobem rozdělovat příspěvky, službu, která vám zajistí rekvalifikační programy, jakým způsobem se vyrovnat s volnými pracovními pozicemi, co dělat, pokud mají lidi třeba starší rodiče, o které je potřeba se postarat, problém se závislostí a podobně. To jsou potom ty výsledky. Ovšem naše úřady jsou tedy vytvořeny tak, aby vytvářely takto jednoduché služby. Ovšem problém je, že my potřebujeme služby komplexní, které budou reagovat na naše komplexní potřeby. A z této perspektivy je potřeba samořídících organizací. V takových mohou lidé dělat to, co je smysluplné, nejen to, co mají povoleno dělat. Takové organizace fungují většinou mnohem lépe. A samozřejmě takovéto učící se organizace pak mohou lépe podporovat experimentování a mohou podporovat učení, které je nesmírně důležité pro to, aby se mohli dále rozvíjet v tom prostředí VUCA, které jsme zmiňovali, tedy v komplexním, nestálém, mnohoznačném prostředí. Ovšem nejde jen o hierarchii. Nejen ta je problematická. Někdy, nebo bych spíše měl říct velmi často, máme také určité předpoklady o tom, co motivuje naše zaměstnance. Jak můžeme naše zaměstnance přimět k tomu, aby pracovali rychleji, lépe, za méně peněz? No a většinou využíváme model cukru a biče. Mají určitá pravidla, jimiž se musí řídit. Většinou nějaký ten cukr, který není nějak zvlášť chutný. Ale něco za to přece jenom dostanete, pokud tedy budete rigidně následovat pravidla a dělat to, co máte, ne nutně to, co je dobré pro občany. No a pak je tu samozřejmě také otázka vnitřní motivace. Ta nebývá příliš rozvinutá, zvlášť když má daný úředník před sebou komplexní problém, který má řešit. Na té je právě potřeba pracovat. Lidé se mě občas ptají, jak mohou motivovat své zaměstnance. Jsou příšerní, nic neumí. Jak to mám udělat? No a odpovědí je často přestaňte je motivovat. Protože vnitřní motivace je něco vlastního. Něco, co je v lidech a velice lehce to dokážeme v podstatě úplně zahubit. Celá řada organizací toto dělá. Hubí vnitřní motivaci svých zaměstnanců. Zejména proto, že ji často nahrazujeme vnější motivací. Různým pravidly a podobně. Takže abychom docílili toho, že lidé budou nadále vnitřně motivovaní, musí mít dostatek autonomie, to znamená, že si mohou organizovat práci tak, aby to mně samotnému dávalo smysl. Potřebuji určitý stupeň mistrovství, potřebuji pozitivní feedback na to, co dělám, jak si vedu, jestli skutečně pomáhám těm, kterým pomoct mám, nebo zda mám skutečně jen malý manipulační prostor a nevidím úplně, co bylo předtím a co bylo potom a jakou v tom hraji roli já. Často lidé přichází do státní správy, protože chtějí pomoct společnosti, chtějí sloužit společnosti. Ovšem velice rychle je odradí nedostatek autonomie a nedostatek pozitivní zpětné vazby. A my místo toho používáme různé indikátory nebo chytré cíle, abychom si změřili, jakým způsobem lidé pracují. Když se podíváme na smart cíle, je potřeba říci, že na samém začátku, když ještě nebyly tak populární, měli jeden konkrétní účel, a sice vlastní motivaci, sebemotivaci.
To znamená, že smart indikátory měly fungovat jako nástroj vlastní motivace. Nebyly vytvořeny k tomu, abychom pomocí nich řídili týmy, organizace nebo celé země. To mi přijde velmi zajímavé. Protože jsme zase zpátky u té vnitřní motivace. Pokud chcete motivovat lidi vnitřně, je to v pořádku, pokud je to něco, co pochází z nich samotných. Ovšem, pokud se jedná o tu vnější motivaci, která je jako u toho Henryho Forda v továrně, pak to fungovat nebude. No a úplně poslední věc je odpovědnost. Často věříme, a já s tím do určité míry souhlasím, že veřejné organizace by měly být za své činy odpovědné. To je podle mě jasné. Ovšem realita je určitá přemíra odpovědnosti. Protože jakmile vstoupíte do státní správy, nejspíš se vám stane, že nějaké pravidlo nedodržíte, protože něco uděláte nebo naopak neuděláte. Okamžitě se v podstatě proviníte. Pokud se budete snažit dělat všechno perfektně, pak se vám to nejspíše nepodaří. Pokud se podíváme do historie, máme často tendenci separovat odpovědnost na dílčí podoblasti. Máme třeba genderové politiky, takže by tu měl být někdo, kdo za ně bude zodpovídat a kdo bude odpovědný za právě tuto oblast. No tak to postupujeme dále, máme takto podrozdělené celé téma odpovědnosti a máme jednotlivé dimenze. Takže nikdo není v podstatě schopen integrovat veškeré tyto aspekty odpovědnosti. Historicky byly tři hlavní domény odpovědnosti. Cílem bylo vykonávat veřejnou službu férovým způsobem, aby bylo se všemi občany nakládáno transparentně a férově. Aby zkrátka byly veřejné služby poskytovány tímto správným způsobem. A to stále platí. Já si myslím, že všichni chceme takové veřejné služby. Ovšem se vzestupem nového řízení zprávy se zaměření přesunulo na to, že celé řízení má být účelné a má být efektivní. To znamená, snažte se zredukovat náklady, snažte se mít efektivní pracovní tým. Taková ta 3E, možná jste o tom slyšeli zkrátka z angličtiny. Všechny vaše činy by se jimi měly řídit. Já jsem to nikdy úplně nepochopila, abych byl upřímný, ale tak se to traduje. No a s příchodem krizí, jako byla třeba covidová krize, jsme samozřejmě také chtěli, aby naše veřejná administrativa byla robustní, odolná a přizpůsobivá, protože občané samozřejmě chtějí, abychom tu pro ně byli i v dobách krize a abychom jim právě v takovýchto obdobích pomáhali. Správa by tedy měla být schopná odolat šokům a zůstat práceschopná i v dobách krize. No a problém je, že toto jsou tři oddělené oblasti odpovědnosti, které jsou v podstatě protichůdné. Protože abyste byli adaptivní a obranyschopní, je potřeba, abyste měli nějakou zálohu. A záloha bývá přece něco drahého a tak dále. Takže jsou tu určité rozpory. Problém je, že pokud se zaměříme příliš na jednu z těchto dimenzí, pak se objeví problém. Problém veřejného sektoru je podle mě nikoli nedostatek odpovědnosti, ale spíše to, že je tato odpovědnost roztříštěná do různých domén. Jedno možné řešení, jakým způsobem bychom mohli udržet jakousi dynamickou rovnováhu mezi tímto vším, je
spojit všechny tyto problémy s odpovědností, všechny domény do odpovědnost za učení, protože my jako vůdčí pracovníci bychom měli být odpovědní za to, že se naše organizace dokáží učit. Třeba když máme nějaký deficit v oblasti férovosti a otevřenosti, je potřeba si ho přiznat a naučit se, jak s tím pracovat, jak se zlepšit. Takže si myslím, že právě učení by mohlo být tím klíčovým faktorem, jak se s tímto problémem vyrovnat. A vysvětlím vám v následujících částech, jakým způsobem to dělám já a jak vím, že pracuji dobře. Takže vám ukážu, jakým způsobem může fungovat tato odpovědnost za učení. Není samozřejmě jednoduché toto všechno zvládnout. Zní to trochu jako sci-fi, není to tak? Ale tak to není, protože budoucnost už probíhá teď a tady. To je ostatně také v podtitulu dnešní konference. A my se teď podíváme do různých států, na různé postupy, různé projekty a na to, co se tam děje. Protože zjistíme, že se rozvíjejí osvědčené postupy v rámci veřejné správy, postupy, které mění zavedené přístupy. Některé z nich vznikly pod zastřešujícím pojmem Human Learning Systems. A nejsem si jistý, jestli už máme připojeného dalšího řečníka Tobyho. To za chvíli zjistíme, ano, vypadá to, že je tady. Takže bych v tuto chvíli rád představil. To je skvělé. Ty jsi zároveň řečník a facilitátor. Ne, Markéto, nechám ti to určitě, představ Tobyho, je to na tobě. Moc krát děkujeme. Zdravím Toby. Je skvělé, že si to stihnul a připojil ses na náš hybridní formát. Máš ještě prostor na svoji prezentaci a na dotazy a chtěla bych se možná jenom zrekapitulovat, že tvoje prezentace určitě vyvolá řadu otázek. Začím se mluvilo o tom, že by ty otázky byly dvě, ale jsem si jistá, že jich bude ještě mnohem víc. A těším se i na tvoje odpovědi. Takže Toby Low, hostující profesor veřejného managementu v Centru pro veřejný dopad, představí prezentaci, která se věnuje komplexní odpovědnosti za učení a také nabídne příklady, jak se toto realizuje. Chci zdůraznit, že Toby je akademik, je to profesor, ale zároveň má také zkušenost přímo z terénu. A jsem přesvědčená, že Toby chce, aby jeho práce byla praktická a byla uplatněná. Takže doufám, že stihneme na konci zmínit i dva příklady, které si zahrnou do prezentace. Vím, že občas mluvíš rychle, takže to asi stihneš. A doufám, že to nezamotá hlavu našim tlumočnicím. A teď už máš slovo. Moc krát děkujeme, nebo děkuji, Markéto. Slyšíte mě dobře? Výborně. Zdravím všechny a jsem moc rád, že jste mě pozvali. Jsem tedy hostující profesor v Centru pro veřejný dopad. Jsme celosvětová organizace, která se snaží jinak uchopit budoucnost veřejných služeb a spolupracujeme s různými organizacemi z tohoto oboru po celém světě a budu o tom dnes mluvit i ve své prezentaci. Na začátek bych chtěl tady navázat na Vláďu a z toho, co jsem slyšel, se vlastně snažil nějakým způsobem zarámovat to, že dnes veřejné služby působí v komplexním prostředí a proto je potřeba, aby prioritizovali neustále učení se. A pokud tomu tak je, co máme tedy dělat? Tohle jsou otázky, kterým se budu především věnovat. Jak může veřejná služba pomoci lidem dosahovat skutečných výsledků v jejich životech
a jakým způsobem to umožníme. Jak si ukázat, že pokud budeme řídit lidi na základě jejich výkonu, tak tím vlastně ubíjíme schopnost se učit. A také se podíváme na to, že samo učení může být strategií, jak věci řídit. A na závěr budeme mít dva příklady. Moje hlavní poselství je, že pokud chceme dosahovat skutečných výsledků, tak musíme naprosto změnit veřejný management. Musíme změnit jeho přístupy, jeho metriky, protože v současnosti nám vlastně stojí v cestě a brání tomu, aby se veřejný management dokázal učit a adaptovat. Moje výchozí perspektiva je podívat se na to, jaký je vlastně smysl veřejných služeb. A já si myslím, že smyslem je, aby lidé v životě něčeho dosáhli, aby měli reálné výsledky. A když to řekneme obecněji, tak aby lidé měli dostatek svobody a aby vzkvétali. Myslím si, že hodně důležité je neustále učení se. A proto se podíváme na to, jaký je vliv řízení založeného na výkonnosti na naši schopnost se učit. Tohle je řízení založené na výsledcích nebo orientované na výsledky a na jeho proces. Vlastně vnímá prostředí jako takovou sadu kroků, které postupně vedou k nějakým výsledkům, nejprve krátkodobým, potom dlouhodobým. Určitě jste o tom už slyšeli. Myšlenka je, že každý krok musíme zmapovat, musíme k němu získat data a posunout se k dalšímu kroku. To znamená, vytváříme takzvané ukazatele a když dosáhneme nebo naplníme tyto ukazatele, tak se nám tedy daří. Jaká je role učení v tomto procesu? Vlastně v tomto procesu se měří výkon podle jednotlivých ukazatelů a pokud naplníme dané hodnoty, tak je to posouzeno jako správné, jako že se ubíráme správným směrem. Ale co tento přístup znamená pro naši schopnost se učit? A už o tom vznikla řada výzkumů, takže o tom můžeme poměrně dobře mluvit. Ukazuje se, že v tomto přístupu se naše učení zpomaluje a přibržďuje. Jeden výzkum například uvádí, že vlastně si už nejsme jistí, jestli jsme schopni správně definovat metriky a cíle v proměnlivém prostředí a jestli jsme schopni následně umožnit správné rozhodování a podniknout kroky, které budou skutečně úspěšné. To znamená vlastně schopnost změnit kurz, změnit směr není rychlá. A to je velký problém v prostředí, které se rychle mění. Další problém je ten, že to narušuje data, která potřebujeme pro zlepšení. Tohle je citát z roku 1979, kde se píše, že čím více budeme využívat nějaký kvantitativní sociální ukazatel pro rozhodování, tím více bude tento ukazatel podléhat problémům, tlakům a tím více bude zkreslovat sociální procesy, které má monitorovat. Tohle jsme věděli už od roku 1979. Opět k tomu máme další doklady, takže pokud vás zajímá výzkum a poznatky, které k tomu máme, tak například se ukázalo, že v 74% vlastně lidé pracující s těmito ukazateli záměrně lžou a v 80% případů vlastně nějakým způsobem překrucují to, co dělají nebo jaké jsou výsledky. To znamená, že vlastně takovým datům nemůžeme důvěřovat. A pokud nemůžeme důvěřovat datům, jak se z těchto dat můžeme učit? To je snad jasné.
Další věc je zaměřit se na to, jak vlastně nějakých výsledků vůbec dosáhneme. A odpověď na tuto otázku je pro nás klíčová. Tohle je asi nejlepší zachycení toho, jak dosahujeme výsledku. Je to takový graf nebo mapa, ve které jsou různí aktéři, různé vlivy. A obrátili jsme se na britské vědce, shromáždili jsme je a vlastně jsme sledovali, jaké jsou všechny možné faktory, které vstupují do hry a jejich vzájemné vztahy. Bylo jich, myslím, asi 109 a vidíte takové shrnutí jednotlivých faktorů do těch barevně vyznačených oblastí, například, co je tam vzdělání, média, technologie a tady dole vidíme také zdravotní péči a možnosti ošetření. Jak vidíme, tohle je graf pro obezitu a vidíme, že vlastně obezita vzniká ve výsledku interakce všech těchto faktorů. Takže tohle byl ten větší obrázek, jak se přihodí to, že se nám v životě něco stane. A jak to funguje v životě jedné konkrétní osoby? Protože to nás samozřejmě zajímá, jak vznikají nějaké věci v životě jednotlivce. Můžeme například využít teorii ekologických systémů, podle níž je každý člověk ve středu unikátního komplexního systému. Takže ve středu je tento člověk, kolem něj je mikrosystém, jeho rodina, jeho bližní, vrstevníci a potom následuje další vrstva. To je mezosystém, například komunita, dostupnost zdravotní péče a potom se posouváme nahoru až k makrosystému, například ideologii, ve které tento člověk žije, kulturní kontext a tak dále. Takže to vidíme v různých vrstvách systému, které kolem nás existují a vytvářejí naše životy. Má to velmi silné implikace pro veřejnou správu nebo veřejný management. Protože to, co se děje, nepochází od organizací, ale je to souhra různých faktorů. Když se něco stane, tak to má vlastně všechny tyto komponenty. Takže pokud o tom budeme přemýšlet tak, že něco se má stát, protože to udělá nějaká organizace, tak o tom smýšlíme naprosto chybně. Pokud chceme něčeho dosáhnout v reálném světě, tak se musíme od tohoto smýšlení posunout k pojetí, kde se snažíme někomu něco umožnit. Umožnit něčeho dosáhnout v rámci komplexních vrstev, kterými je obklopen. Vytvořili jsme si takovou fantazii, takovou představu, že žijeme v uzavřené krabici, kde si naplánujeme dostatečně robustně a dostatečně konzistentně, že chceme víc ze situace A do situace B, že se to stane. Jenomže takhle to není. Tohle je mylná představa, která tvrdí, že všechno můžeme řídit ze strany organizace. A potom, když opustíme tuhle krabičku, tak se ocitneme ve spletitém komplexním světě, kde to vypadá úplně jinak. Proto jsme vyvinuli přístup Human Learning Systems. V podstatě jde o to, že tam máme lidi, to znamená uvědomit si, že veřejné služby jsou tady proto, aby podporovaly lidskou svobodu a jejich prosperitu nebo skvétání. Proto musí být tyto služby šité na míru jednotlivým lidem. Za druhé, musíme si uvědomit, že učení je vlastně takový neustálý proces, proces neustálého objevování. Všichni se společně učíme a učíme se i navzájem. A to je naše strategie řízení. A také je tam část věnovaná systémům, to znamená uvědomit si, že to všechno tvoří jeden systém, kde jsou různé faktory a všechny spolu interagují. A chceme, abychom dosáhli zdravého systému, kde jsou zapojeni všichni aktéři, navzájem spolupracují. No
a jak to tedy celé vypadá v praxi? To je myšlenka za učením se těchto správných celků, kterou vyvíjíme. Jedná se o perspektivu, kde skutečně máme na paměti toho jednotlivce, kterému se snažíme pomoci v reálu. Na grafu vidíme, jaké jsou dílčí kroky tohoto procesu. Zaprvé musíme pochopit systém, se kterým interagujeme, a pak musíme společně s tímto jednotlivcem spolu vytvářet změny toho, jak systém funguje. Jenom tak pak můžeme docílit reálných změn v životě tohoto jednotlivce. Musíme si říct, že ano, já pracuji ve správě a mým úkolem je pomoci třeba člověku, který bojuje s nějakou chronickou bolestí, řekněme. Zaprvé by bylo tedy mým úkolem pochopit, jakým způsobem funguje systém, jehož výsledkem je ta chronická bolest, proti které chceme zakročit. To znamená, že se člověka budeme ptát, bolí vás to více ráno, nebo třeba po práci a podobně. A podle toho se zorientujeme v celé situaci. Společně si tedy vytvoříme obraz života tohoto jednotlivce a zjistíme, co způsobuje ten výsledek, kterým je tedy ta chronická bolest. Poté je potřeba spolu vytvářet experimenty, kterými zjistíme, jak by bylo potřeba systém upravit, abychom docílili kýženého výsledku. Třeba co se stane, když vyzkoušíme fyzioterapii? Co se stane, pokud se připojíte k skupině, která chodí pravidelně na procházky, co způsobí změna stravování? Toto všechno jsou experimenty, které můžeme vyzkoušet. A na základě toho, co se z nich naučíme, můžeme dále implementovat změny do vašeho životního stylu a tímto způsobem docílit změn strukturálních. Tímto způsobem veřejné služby mohou unikátně reagovat na situaci daného jednotlivce. Musíme začít s budováním tohoto vztahu. Musíme začít s tím, že se naučíme vše o daném člověku a nadále je pak potřeba experimentovat spolu s danou osobou a zjistit, jaké výsledky způsobí to či ono. Takže takto bychom měli postupovat. No a samozřejmě tato myšlenka se dá aplikovat na různé úrovně systému. Můžeme začít s konkrétním jednotlivcem, takže je znovu potřeba myslet na všechny ty jednotlivé vrstvy celého systému. A musíme chápat, že různé věci mohou představovat systém samou o sobě. Třeba člověk je systém, tým je systém, celá země nebo region je systém. A pak samozřejmě, přestože jsou tyto systémy velmi odlišné, učí se podobným způsobem. Takže tento učební cyklus můžete aplikovat na celý tým, můžete takhle řídit organizaci a podobně. A to, co se stane, je, že se nám jednotlivé učící cykly na jednotlivých úrovních systému začnou propojovat. Pokud budeme pracovat s řadou lidí, kteří trpí právě zmíněnou chronickou bolestí, budeme mít třeba 50 takových pacientů, 50 různých učebních cyklů, ale ty se nám postupně spojí. A neustále probíhá experimentování, které jsem rovněž zmínil. A součástí tohoto učení je to, že vy jako vůdce týmu získáváte informace o tom, jak můžete svůj tým přeorganizovat. To znamená, že toto neustálé experimentování v podstatě poskytuje materiál tomuto učebnímu cyklu. Můžete si klást otázky, jako třeba, jaký je maximální počet případů věcí, se kterými se daný pracovník zabývá. No a dále můžeme tyto informace, toto know-how sdílet mezi jednotlivými cykly. Co musíme vytvořit, aby pracovníci mohli participovat na těchto učebních cyklech efektivně? Jakým způsobem má probíhat nábor a zaškolování pracovníků, aby se na tomto mohli podílet? Toto je tedy to podloží. Je potřeba získávat materiál tak, že budeme klást otázky, a poté
můžeme začít navrhovat experimenty, abychom na ně získali odpovědi. Je tady vidět, že takovéto učební cykly vytváří neustále výzvy pro jednotlivé týmy, ale zároveň také odpovědi pro vedoucí a podobně. Vůdčí týmy pak měli za úkol vytvářet právě takové experimenty, aby se s výzvami popasovali. A tímto způsobem to tedy probíhá. Když se podíváme na implementaci učební jakožto řídící strategie, vidíme, že se nám začnou kupit jednotlivé učební cykly. Od jednotlivého pracovníka až po celý systém, třeba celou organizaci. A to, co bychom si měli říkat, otázka, kterou bychom si měli klást, je to, co se vlastně můžeme naučit od učebních cyklů, které probíhají na úrovních níže. Pokud bych měl shrnout základní věci, tak si myslím, že je potřeba skutečně nabít reálných výsledků tím, že budeme klást důraz na učící se strategie, na učící se systém. Musíme začít chápat učení se jako řídící strategii. Takže pro nás jako vůdčí pracovníky je hlavním úkolem vytvořit systém, vytvořit prostředí, ve kterém může toto učení probíhat. No a pak je potřeba uvědomit si, že vytváření takovéto změny ve veřejné správě je samozřejmě těžký úkol. A nepůjde to bez dalšího experimentování a zkoumání. Ovšem výsledky této těžké práce jsou lepší výdobytky za méně peněz. Protože jednotlivci pak získávají reakci veřejné služby šitou na míru, přesně takovou, jakou potřebují. Byl jsem požádán, abych poskytl také pár příkladů z praxe, abyste si to dokázali lépe představit, protože je důležité, abych ještě podotkl, že to, co jsem doteď říkal, není žádná abstraktní teorie. Je to něco, co jsme se naučili z míst, které tyto postupy praktikují. Takže teď se budu věnovat několika příkladům toho, jak taková místa pracují. První příklad je z města Plymouth, které se nachází na jeho západě Anglie, a tam vznikla organizace Plymouth Alliance. Zaměřuje se na lidi, kteří jsou bez domova, kteří mají problémy s návykovými látkami, na lidi s duševními onemocněními a na lidi, kteří čelí nespravedlnosti systému. A zde vidíme, že v životech těchto lidí je určitá konstelace výzev, které se říká komplexní potřeby. Mně se to označení úplně nelíbí, protože si myslím, že komplexní potřeby má každý, ale dejme tomu. Takže co udělali je, že spojili několik rozpočtů dohromady z různých oblastí veřejných politik a získali takto rozpočet ve výši 80 milionů liber. Vytvořili také alianční smlouvu, to znamená, že vytvořili správní mechanismus, v níž veškeré organizace, které se na této alianci podílely, měly sdílenou odpovědnost za správní proces. A to je naprosto důležité, to, co řeknu následně, a to, že jsme neměli žádné konkrétní cíle a žádné ukazatele výkonu. Představte si to, 80 milionů liber a žádné konkrétní indikátory. To, čím se řídili, bylo to, že měli zásadní odpovědnost, ta tam stále byla, ale byla to odpovědnost za učení. To znamená, že jednotlivé organizace si navzájem pomáhaly a odpovídali za to, že se společně budou dobře učit. No a další věc je samozřejmě finanční transparentnost. To znamená, že všechny organizace, které se podílely na vzniku této organizace, musely být transparentní v tom, jak nakládají s financováním, aby měl každý přehled o tom, co se v které z nich děje. Bylo zjištěno,
že v případě vytvoření této odpovědnosti za společné učení vzniká také důvěra mezi jednotlivými podorganizacemi celé aliance. A díky tomu dokázali vytvořit velmi zásadní ušetření. Dokázali například snížit výdaje na polovinu během 6 měsíců. A také samozřejmě dosáhli lepších výsledků pro samotné občany, protože lépe reagovali na konkrétní potřeby lidí, jejichž problémy se snažili řešit. Byli tam tedy lidé, kteří byli třeba vykázáni ze svých bydliští, nebo třeba problémové děti, které dělali rozruch v oblastech, kde bydleli. No a díky tomu, že organizace postupovala takto, bylo možno reagovat na tyto problémy jednotlivě a cíleně. A jak jsem řekl, fungovala tam sdílená odpovědnost, takže například nebylo to, že by ta daná organizace, která vykázala lidi z jejich domovů, musela odpovídat za toto finančně samostatně. Místo toho jim byla poskytnuta podpora a pomoc. A jak jsem už zmínil, jejich rozpočet na nouzové ubytování byl během 6 měsíců snížen na polovinu a navíc dosahovali tedy zmíněných lepších konkrétních výsledků pro dané lidi, protože ti skutečně viděli, že se něco mění. Jak toho dosáhli? Tak samozřejmě byl tam komplexní informovaný přístup k datům. Nešlo jen o počet opatření, o počet indikátorů, ale snažilo se skutečně zachytit příběh těch jednotlivých lidí, kterým se snažili pomoct. Takže skutečně vycházeli z té vlastní komplexity životů těchto lidí, aby jim mohli cíleně pomoct. A tam, kde nakonec byla nějaká opatření využita, nebyly využita plošně a nebyly využity k tomu, aby se nějakým způsobem řídil výkon. Takže to je skutečně příklad toho přístupu, který zmínil Vladimír. Jedná se o vnitřní motivaci, nikoli o motivaci pomocí různých ukazatelů výkonu a podobně. To nefunguje. Snažíme se v podstatě vytvářet smysl v této práci tím, že sdílíme empatii mezi všemi činiteli. Jednak empatie, která plyne z příběhu těch jednotlivých lidí, kterým se snažíme pomoci, ale také sdílení těchto příběhů mezi jednotlivými pracovníky organizace a i na vyšší úrovni. Abychom toto posílili, je potřeba opět vidět vše z perspektivy sdílené odpovědnosti za učení. A je také potřeba vytvářet tuto sdílenou odpovědnost za správu, která se bude skutečně dotýkat všech zúčastněných činitelů, což se tady povedlo. To by byl tedy jeden takový příklad z místní správy. No a mám tu ještě jeden, který se týká vyšší úrovně. A konkrétně se budeme bavit o Finsku, o státní agentuře pro vzdělávání. A oni přišli s takzvanou pokornou vládou, která by měla podporovat učení a podporovat kulturu, kdy se můžeme učit lokálně a také experimentovat. Myšlenka byla, že vlastně budou sehrávat roli partnera při učení se a nebudou kontrolovat nebo řídit celý proces. Takže vnímali svoji roli jako roli podporující a umožňující experimenty. Chtěli vlastně pomáhat chystat příležitosti pro různé aktéry, rodiče, veřejnost, aby se mohli začít učit. A chtěli to dělat na celonárodní úrovni, což předtím v podstatě nebylo možné. Vznikaly tedy i celonárodní experimenty, které hledaly nejlepší postupy.
Jak to udělali? Na celonárodní úrovni si vytyčili svoji roli jako roli partnera, který má umožnit navrhovat experimenty tak, abychom si osvojovali dovednosti, abychom byli schopni analyzovat data a abychom směřovali k něčemu smysluplnému. To opět souvisí s odpovědností za učení a byla to vlastně odpovědnost v rámci dialogu vícera aktérů, kteří se všichni scházejí u jednoho stolu a baví se o tom, jakým způsobem se ubírají a jak experimentují. Společně nastavují procesy pro experimenty, které jsou přesně vymezené. Nefunguje to tak, že prostě něco zkusíte a pak si zpětně řeknete, to byl experiment. Ne. Nejprve musíte pochopit, co se děje, potom provedete experiment a potom nějakým způsobem získáte data a snažíte se najít v nich nějaký smysl. Důležitá věc, kterou také ve Finsku dělali, bylo, že se sami řídili tím, co hlásali. To znamená, sami prováděli experimenty na celonárodní úrovni, experimenty o tom, jak můžou fungovat, jak můžou pomáhat úředníkům, například využít svoji identitu jako experti k tomu, aby podporovali lokální experimenty. To znamená, vlastně chtěli i sledovat, když například někdo na nějaké regionální, lokální úrovni, řekněme, sešel z cesty, tak centrální úředníci ho nechtěli rektifikovat nebo zastavit, ale vlastně dovolili mu experimentovat i na této nižší úrovni. Pokud si toto chcete sami vyzkoušet, tak nabízíme průvodce, který jsme sestavili, říkáme tomu praktický průvodce pro zvědavé a jeho cílem je pomáhat vládám. Můžete si ho stáhnout z uvedeného odkazu a výměnou za to chceme, abyste nám potom řekli, jaké jste měli zkušenosti, když jste tento průvodce uplatnili. Takže chceme od vás feedback. A samozřejmě, pokud chcete pomoc při zkoumání Human Learning Systems, tak se na mě a na moje kolegy můžete obrátit. Jsme tady pro vás. A pokud si chcete k našemu tématu ještě něco načíst, tak tohle je náš web. Takže doufám, že jsem to stihnul v čase a že jsem vám nabídnul něco inspirativního. Ano. Myslím si, že Vladimír i to by si zaslouží obrovský potlesk. Díky za tak srozumitelnou a pomale podanou prezentaci. Nikdy jsem tě ještě neslyšel mluvit takhle pomalu, takže pokud byste to chtěli slyšet v reálné rychlosti, tak si najděte Tobyho na YouTube. A teď máme 4 dotazy. Některé z nich se váží k cílům a ukazatelům. Myslím, že konkrétně ten od Alexe a od Martina Poláška jsou podobné, takže já zkusím ty dotazy teď přečíst. A nechám na vás, kdo odpoví jako první. Je v pořádku kritizovat smart cíle, ale jak tedy máme řešit problémy, na které potřebujeme koncentrovat své úsilí, protože jsou komplexní. Znamená to, že vlastně náš cíl by měl být v nějakém smyslu sdílená vize? Dobře, já rád začnu a odpovím. Myslím si, že tazatel vlastně už sám nabízí odpověď. Protože je potřeba vnímat nějaký společný smysl, to znamená koordinovat své kroky a umožnit lidem, abychom se bavili o tom, jaký je náš společný smysl, je právě způsob, jak umožnit vzájemnou koordinaci. Nebo se o tom dá mluvit jako o sdílené vizi, to je v podstatě to též. Důležité je, že když si
Stanovíme společný smysl, tak si zároveň identifikujeme aktéry v rámci systému. Protože když si jenom řekneme, náš společný smysl je zlepšit pohodu dětí v nějakém městě, tak si pak můžeme klást otázku, a kdo jsou aktéři, kteří k tomu můžou přispět. Takže pak si uděláte seznam všech škol nebo seznam různých sociálních služeb, které dětem pomáhají. Můžeme identifikovat například lidi, kteří jsou odpovědní za údržbu hřišť. A s těmi všemi se můžeme bavit o společném smyslu a společně můžeme experimentovat podle toho, jaké společně se píšeme například otázky, co jsou tedy věci, které ovlivňují pohodu dětí v daném městě. Já bych řekl, že vize je určitě důležitá. Když si uvědomíme, že smart cíle nejsou ideální, tak já bych spíš řekl, že není dobré si na začátku vytyčit cíl a neustále ho měřit. Myslím si, že důležité je podívat se skutečně na ten smysl a na to, jaká je další překážka, která nám brání ho dosáhnout. A můžeme vlastně flexibilně přepnout na nějaké jiné ukazatele, když zjistíme, že jsou smysluplné. Vtipné je, že teoreticky všechny tyhle věci známe už dlouho. Ta otázka mi připomněla některé teorie kontrolujících systémů. Tam se slovo kontrola používá přinejmenším ve čtyřech významech. Jsou tam vlastně systémy a podsystémy. A zaprvé je tam takzvaný systém kontroly hranic. A kontrolor v tomto systému vlastně sleduje, jestli se řídíte pravidly. Potom je tady takzvaný systém diagnostické kontroly, který monitoruje všechno. A většinou právě s těmito dvěma věcmi býváme většinou posedlí a vlastně se nezaměřujeme na ty další oblasti. Například na další systém kontroly víry. Protože bychom měli všichni věřit, že nějaký, nebo že ten systém má nějaký smysl. Vlastně musíme nějakým způsobem prodat poslání, které sledujeme. A také je tam takzvaný interaktivní kontrolní systém, nebo systém interaktivní kontroly. Kdyby si všichni aktéři měli společně říct, že usilují o nějaký společný cíl. Takže k tomu je potřeba mít nějaký sdílený smysl nebo utvářet si společný smysl a mít společnou vizi. Dobře, máme tady také dotaz od Alexe Ryznikova. A sice, co stálo za trendy, které nás posouvají blíže k novému paradigmatu veřejného managementu? Možná už jsme to trochu probrali, ale můžeme se k tomu dostat i blíže. Tobilov na to téma má řadu videí na YouTube, takže Alexi, určitě si je můžeš pustit. Takže pokud se ptáte na to, proč začalo být tohle nové paradigma populární, tak zčasti je to proto, že to bylo prostě potřeba. Protože jsme vnímali, jak neefektivní byly veřejné služby. A to byl vlastně takový impuls, že jsme se museli někam posunout. Ale myslím si, že nejdůležitější impuls byl ten, že to byla taková změna ideologie v rámci státní správy. Takže není náhoda, že nový
veřejný management byl prosazen v okamžiku se vzestupem neoliberalismu. Protože tyto dva přístupy se navzájem podporují. Neoliberalismus na jedné straně a tento nový veřejný management na straně druhé. Výborně, děkujeme tobě. A je tady ještě krátký dotaz ze strany Petry Sofie Haken. Myslím, že to je asi pro vládu. Jak pracovat s odpovědností, pokud je ta organizace nehierarchická? Kdo je potom tedy odpovědný? Pokud nemáme hierarchii, tak je odpovědnost sdílená a každý je odpovědný vzhledem ke společné vizi. To se lehce řekne, že? Ale možná se toho hůř dělá, sama to musím říci ze své zkušenosti. Bohužel tlumočníci nemají k dispozici zvuk. Takže kdo má odpovědnost vůči veřejnosti, když například je ministerstvo nehierarchické? Takže Vláďo? To by, chceš na to odpovědět nebo ne? Myslím si, že zajímavé je zkombinovat horizontální odpovědnost, kdy každý má svůj díl odpovědnosti, ale také odpovědnost směrem dolů k občanům. My teď právě zkoumáme kombinaci té odpovědnosti směrem dolů a té horizontální odpovědnosti. Například, když politik slíbí občanům, že dostanou veřejné služby, které potřebují právě oni a právě tehdy, kdy je potřebují, tak potom může nastavit nějaký mechanismus, jak by si také občané mohli stěžovat, když třeba nedostanou službu, kterou potřebovali, když ji potřebovali. A tímto způsobem se to vlastně zakomponuje do toho mechanismu učení v rámci veřejné správy. Takže je možné takový mechanismus silné odpovědnosti vůči občanům. Dobře, děkujeme tobě. A poslední dotaz od Matuše Slobody, který opět souvisí i s tím, o čem jsme se dopoledne bavili a je velmi důležitý. Jaké nové dovednosti a kompetence potřebují úředníci, aby byli schopni navrhnout intervence a také experimentálně testovat? A kde tyto dovednosti můžou získat? Já si myslím, že jsou to většinou měkké dovednosti, které nás většinou lidé neučí. Protože když jdeme na školení, tak obvykle to bývají školení typu, jak vypracovávat časové tabulky, jak řešit věci spojené se mzdou. Ale už málo se školení věnují třeba tomu, jak vytvořit bezpečný prostor, jak organizovat schůzi s více aktéry, jak mít empatii s dalšími. To jsou těžké věci, ale zároveň velmi důležité věci a jsou to tedy měkké dovednosti. Myslím si, že Vláďa tak trochu propaguje svůj odpolední workshop o vytváření bezpečného pocitu, takže možná právě tento workshop zvolíte a začíná ve 4. To by? Takže jaké školení měli lidé v příkladech, které jsem zmínil? Tak zaprvé všechny ty lidi jsme trénovali v přístupu zvaném appreciative inquiry, to znamená oceňující pátrání. To znamená, když chcete zkoumat nějaké téma, tak začnete tím, že se zeptáte, jak by to vypadalo v ideálním případě. V Plymouthu, když jsme chtěli zlepšit například prožitky lidí při návštěvě parku,
Tak jsme vytrénovali skupinu lidí v tomto oceňujícím pátrání a vlastně tito lidé přišli za lidmi v parku a ptali se jich, jak by vypadal váš ideální příjemný den v parku. Takže tohle jsou vlastně dovednosti toho, jak vést výzkum a v těch můžeme lidi trénovat. A pomůžou nám výrazně zlepšit způsob, jakým se můžeme učit. Ano, ještě bych doplnil, že v češtině tento přístup někdy označujeme jako oceňující ptání, appreciative inquiry. A mimochodem existuje také kvalitní český průvodce právě pro tuto metodu oceňujícího ptání, který mimochodem byl financován Evropským sociálním fondem už před 10 lety, takže materiály máme, stačí je popadnout a uvést do praxe. Tak, to byl takový záhadný závěr našeho dalšího bloku. Určitě najdeme ten materiál, který jsi zmiňoval, a zveřejníme ho. Doufám, že jste si druhý blok užili. Teď budeme mít ani ne 15-minutovou pauzu na kávu, protože třetí blok by měl začít už ve 12 hodin. Moc vám děkuju a ve 12 se tady zase potkáme a budeme pokračovat. Děkujeme i Tobimu. Skvěle, takže já bych vás ráda přivítala zpátky u našeho posledního bloku prezentací z ranní konference. Tentokrát máme naší řečnici živě na pódium, což je skvělé. Je to Sofia Carvalho, je to UX designerka v transformativní designové společnosti, která se jmenuje With Company. A Sofie nám dnes poví i něco o tom, co nejspíš bude propojovat hodně toho, o čem už jsme hovořili ráno. A sice, jakým způsobem designovat veřejné služby tak, aby odpovídaly potřebám lidí. Jakým způsobem můžeme s tímto pracovat a jak to zakomponovat do běžného provozu. Tak, Sofio, máš slovo. A jenom ještě zdůrazním, že otázky a odpovědi si dáme až po prezentaci. Já velmi děkuji za představení. A to, o čem dnes budu mluvit, je případová studie. Je to projekt, který už byl uskutečněn v roce 2021. Většina věcí už byla implementována, to postupně uvidíte. Jedná se o případovou studii, ve které uvidíme, jak může řada věcí, o kterých jsme mluvili dopoledne, prakticky fungovat v tom nepředvídatelném komplexním světě, který nás obklopuje. Jedná se o projekt, který se zrealizoval v Portugalsku během 4 měsíců a cílil na rezilientnější systémy. Hodně spolupracujeme s veřejnými službami. Prvotní problém byl, jakým způsobem navýšit vyřešení během prvního kontaktu. Segurança Social, to je portugalská veřejná služba, která komunikuje s klienty a my jsme chtěli navýšit to, jak v podstatě vyřešit jejich problémy již při prvním kontaktu. A to je samozřejmě těžké, protože máme různé online portály, můžete jít na pobočku této služby osobně, můžete s nimi mít videokol, můžete jim zatelefonovat. A každá z těchto služeb vám může poskytnout jinou odpověď a může s vámi nakládat jinak. Takže to byl takový náš první problém. První problém byl, jakým způsobem navýšit tedy tato vyřešení během prvního kontaktu. To bylo relativně jednoduché.
Protože, jak jsme říkali, už dopoledne je potřeba, aby sociální služby fungovaly jako celkový systém s propojenými vrstvami. Co jsme udělali je, že jsme si tento problém několikrát redefinovali. V rámci prezentace uvidíte, jak jsme se přesunuli od této první otázky, počet rozřešení při prvním kontaktu, až k tomu, jakým způsobem můžeme vytvářet a navrhovat odolnější veřejné systémy. Tato prezentace je také navržena odpovídajícím způsobem, takže nejprve budu hovořit o té případové studii, o tom, jak jsme vyřešili tento problém, ale zároveň, jakým způsobem jsme v průběhu projektu poodhalovali další dílčí problémy a jakým způsobem jsme vytvářeli vizi odolnější budoucnosti. V druhé části potom budu hovořit konkrétně o tom, jak využít scénáře budoucnosti a jak v podstatě naplnit vize, které si zavdáme. Může to zdát jako docela složitý proces, ovšem začali jsme s inovačním procesem. Začali jsme od mapování a pochopení, to znamená od analýz, a začali jsme si dělat výzkum terénního charakteru. To znamená, že byl kontextuální a byl cílený. Lidé, kteří pracují v organizacích na různých úrovních, byli také součástí tohoto výzkumu. Pak jsme začali přemýšlet o tom, jak by se to dalo řešit. To znamená, začali jsme s jakýmsi předvídáním a také s ideací. Vytvořili jsme si workshopy, kde jsme vytvářeli různé persony, přemýšleli jsme, jaký dopad to v budoucnosti může být. Dále jsme modelovali a evaluovali, nejprve v kontrolovaném prostředí v rámci pilotních projektů a následně jsme se přesunuli k změnám organizačního charakteru, to znamená k novým vizím, kterými by se organizace mohly řídit i v budoucnu. Ale teď pojďme se vrátit k našemu úplně prvotnímu problému, což byl počet vyřešení při prvotním kontaktu. Abychom si to ilustrovali, povím vám jeden takový příběh. Máme občana jménem Salvador. No a Salvador pobírá dávky v nezaměstnanosti. Ovšem chystá se začít v nové práci, takže musíme tyto dávky zrušit. Co musí Salvador udělat? Nejprve se pokusí vyřešit tenhle problém sám, takže jde na internet a hledá informace o své situaci. Jenže nemůže najít informace o tom, jak svou situaci vyřešit. Je to pro něj trochu frustrující, ovšem přesto jde tedy na pobočku státní správy a podá si tam žádost. No a oni mu řeknou, je to docela jednoduché, my to za vás vyřešíme, běžte domů a je vystaráno, jistě. O několik dní později chce Salvador vědět, jak je na tom, protože zítra už začíná v té nové práci. To znamená, že chce vidět, jestli vznikly nějaké problémy nebo jak je žádost na tom. Zkusí se podívat online na stav žádosti, že tam nic takového není. To znamená, že už tady vidíme, že nám něco chybí. Následně pošle e-mail, protože e-mail člověk rychle napíše a také na něj dostane rychlou odpověď. Ovšem Salvador neví, že kvůli COVID-19 bylo otevřeno mnohem více e-mailových kanálů, aby se proces zjednodušil, jenže tím pádem teď na svůj e-mail dostane odpověď možná až za několik měsíců. To znamená, tohle také nezafunguje. No a Salvador se samozřejmě naštve a zavolá na kontaktní centrum. A tam mu lidé také nedokážou pomoci, ne protože by nechtěli, ale zkrátka protože nemají přístup k těmto informacím. Protože tímhle se zabývají lidé v back officeu a oni jsou front office pracovníci. No a tak se Salvador vrátí na pobačku, trošku seřve tu dámu, co tam sedí, a nastane úplně stejný problém. Opět se střetává s front office pracovníkem, který nemá přístup k jeho případu, k jeho složce, takže mu nemůže informace poskytnout. Salvador jde tedy domů, je naštvaný, možná podá nějakou stížnost. A jak vidíte, místo jednoho kontaktu a jednoho vyřešení najednou máme takových kontaktů 6. S trochu štěstím, až Salvador později dostane nějakou odpověď, se nejspíš stane to, že nebude chápat, co
toto rozřešení, co ten materiál vlastně říká, nebude rozumět tomu jazyku. Takže se nejspíš možná ještě jednou vrátí na pobočku a celý ten cyklus proběhne znova. Takže vidíte, že je to velmi komplikované. Co se týká toho, co jsme udělali, tak trochu naivně jsme začali s tím, že jsme se snažili zmapovat si celý problém. A dívali jsme se na jednotlivé sekce a na to, proč to tedy nefunguje, proč tato konkrétní místa, která by byla adekvátní, nejsou místy prvního kontaktu. A čím dál víc jsme se dovídali o tomto problému a o organizaci jako takové, tak jsme začínali chápat, že je zde řada nepraktických věcí, které se v podstatě opakují už po velmi dlouhou dobu. Takže zaprvé jsme se snažili pochopit, co opravdu funguje. Vydali jsme se do terénu, jezdili jsme hrozné dálky autem, což rozhodně nedoporučuji. A my rádi říkáme, že co se stane v terénu, zůstane v terénu. Protože občas jsme vytvořili nějaký postup nebo nějakou službu a připadá nám to skutečně výborné. Řekneme, trvá to 10 minut, za 10 minut máte hotovo, je potřeba prostě vyplnit jen tu a tu žádost a podobně. Jenže, co se často stává, je to, že design určité služby úplně neodpovídá tomu, co se stane v reálu. Někdy je to z důvodu nedostatku zdrojů, ovšem existují třeba i pobočky v malých městech, kde je jenom jeden zaměstnanec a když se tam náš koordinátor vydá, zjistí, že stav je tedy takový a že kapacita zkrátka neodpovídá tomu, co jsme nadizajnovali. Pokud vezmeme v potaz aspekty reálného prostředí, je těžší samozřejmě pracovat na určitém případu, pokud po vás někdo křičí, nebo se snažit pracovat rychle, pokud už máte spoustu lidí ve frontě a ti jen čekají, až přijde jejich moment postěžovat se. Je tedy těžší neustále si něco učit a oprašovat své znalosti, když to musíte dělat zatímco pečujete o své klienty. No a velice často, abyste pomohli občanům nebo svým kolegům, je následující věc. Často se stává, že vaši kolegové hledají rychlá řešení, která ovšem mohou vytvořit problémy v budoucnu. A proti tomu je potřeba zakročit. Tomu samozřejmě rozumíme. Na začátku našeho projektu existovala domněnka, že toto řešení při prvním kontaktu by mělo být prováděno front office pracovníky. Ovšem brzy nám došlo, že tak to není, protože tito lidé mají velkou pracovní nálož, mají málo času, musí toho spoustu vědět a je to zkrátka prostředí, kde je velký tlak. No a my přece nemůžeme říct, teď už řešíte 10 věcí, no ale my potřebujeme, abyste řešili ještě 60 dalších. To samozřejmě fungovat nebude. Bylo tedy potřeba, aby organizace sama změnila svůj způsob uvažování od správní rady až po jednotlivé zaměstnance. A proto je důležité, aby spolu všichni spolupracovali. To, že se případ vyřeší při prvním kontaktu, neznamená, že se vyřeší okamžitě. Je potřeba, aby všichni v organizaci stavěli na první místo občana a jeho potřeby. Nesnažíme se řešit vše hned, ale tak rychle, jak to jen bude možné a napomáhat svým kolegům, aby se na tomto podíleli. To znamená, že pokud padne rozhodnutí na centrální úrovni, je potřeba, aby všichni měli svůj podíl na realizaci takového rozhodnutí. A od toho jsme se posunuli k dalším překážkám, které bránily vyřešení problému. Například jsme používali nářadí, respektive nástroj takzvanou Ishikawa Fish k mapování problémů, což je nástroj, který se hodně využívá. A chtěli jsme také pomoct jednotlivým lidem změnit své smýšlení. Identifikovali jsme asi 60 problémů a tady vidíme tedy graf, takovou rybu a
V jejím ocase jsou sepsány problémy také na straně občanů, takže nestačí řešit věci jenom na straně zaměstnanců, ale také i u občanů, kteří problém zhoršují. Samozřejmě v rámci čtyřměsíčního projektu jsme nemohli vyřešit všechno, takže jsme se rozhodli zaměřit se na dimenze problémů, které jsou nejsnáze proveditelné. Chtěli jsme, abychom všechno mohli otestovat a abychom měli řešení, která si potvrdíme. Začali jsme u zdrojů, protože ty závisejí na tom, kolik je vám přiděleno technologií, ekonomických prostředků nebo i personálu. To je těžké ovlivnit. Je těžké někoho rychle nabrat nebo rychle nakoupit nové počítače. Také jsme se podívali na osobní rozměr, protože lidé si vytváří určité návyky a není snadné jen tak změnit naše přesvědčení nebo naše návyky. Například v těchto organizacích jsme měli lidi, kteří tam pracovali 40 a více let, to znamená celý život. A podívali jsme se také na úroveň systému. Systém se sice snažil s tímto pracovat, ale zjistili jsme, že je potřeba vyvinout velké úsilí. Je potřeba vyvinout velké úsilí na to, abychom měli aktuální technologie, abychom aktualizovali systém a že i to závisí z části na ekonomických prostředcích. Takže musíme o tom přemýšlet, ale nemůžeme to teď vyřešit. Ale i tak nám spousta věcí ještě zbyla a proto jsme dodali další vrstvu. Zjistili jsme, že někdy vytvoříme něco s dobrým záměrem, chceme pomoci kolegům nebo občanům, ale ten problém se vám vrátí a všechno se ještě stíží. Hodně lidí uvnitř organizace si uvědomilo, že oni sami si vytvářejí další problémy. A my jsme se zaměřili na to, jak toto změnit. V tomto bodu jsme měli asi měsíc do konce projektu, takže jsme museli začít prioritizovat a připravovat prototypy. Pořád nám toho zbývalo ještě hodně a potřebovali jsme strategii a vizi, kterou bychom se řídili. Vybudovali jsme strategii, která spočívá na odolnosti organizace. Protože v souvislosti se sociálním zabezpečením se hodně mluví o udržitelnosti. O tom, jestli budeme mít dost peněz, abychom tyto systémy provozovali třeba za 50 let. A my jsme si uvědomili různé věci týkající se dynamiky mezi sociálním zabezpečením a občany. Občani vlastně nemají pozitivní vztah k sociálnímu zabezpečení. Nevědí, jak funguje. Sami nevědí, na jaké příspěvky mají nárok. A prostě to vnímají jako něco, na co musí přispívat a z čeho jim možná bude vyplácen důchod, ale dost možná, až na to budou dost staří, tak už na to nebude dost peněz. Zároveň spousta lidí neví, že to je organizace, která jim může pomoct, když onemocní, nebo když chtějí zakládat rodinu, nebo když chtějí z nějakého důvodu změnit práci. Takže náš systém Segurança Social zároveň plně nevěděl o komplexních potřebách občanů a o tom, jak se jeho role může měnit a že ji musí aktualizovat. Takže do budoucna to, čeho bychom chtěli dosáhnout, je, aby občané pochopili hodnotu sociálního zabezpečení, aby pochopili, jakým způsobem přispívají, jaký dopad tyto příspěvky mají pro jejich rodinu, jejich zemi, pro ně samotné a aby s tím byli spokojeni, protože díky tomu budou mít pocit, že jim tato instituce vrací, co do ní vložili.
Na straně sociálního zabezpečení, to je samozřejmě velké téma, a myslíme si, že tato instituce by měla nasadit větší úsilí na to, aby pochopila, kdo jsou občané a co potřebují a jaký je kontext, ve kterém to potřebují. Je potřeba, aby ve středu veškerých snah stáli lidé. Ať už to je komunikace nebo řešení potřeb. Vždycky se musí orientovat na prvním místě na lidi. Takže tohle jsou dvě skupiny, které společně musí pracovat, aby dosáhly společné vize. Jak se tedy této vize snažíme dosáhnout v rámci našeho projektu? Uvědomili jsme si, že musíme vymyslet prostředky, které budou pokrývat obě dvě tyto strany. Musíme podpořit pochopení občanů, aby si byli lépe vědomi svých práv, svých povinností a hodnoty sociálního zabezpečení. A na druhé straně pomoci sociálnímu zabezpečení pochopit, s jakými realitami se potýkají občané. Z toho jsme vyvodili různé myšlenky a provedli jsme také workshopy s občany i se zaměstnanci sociálního zabezpečení a pak jsme se snažili mezi nimi prioritizovat. Samozřejmě zaprvé jsme chtěli, aby se účastníci sladili s touto vizí, aby ji přijali za svou. Za druhé jsme chtěli, aby chystané kroky byly skutečně realistické. Abychom si nenaplánovali něco, co nám má zabrat 4 roky, pak to budeme dělat 7 let. Ale raději, abychom něco otestovali, rychle si řekli, jestli to funguje a v takovém případě by si to instituce mohla osvojit a rozvíjet to. Také jsme přemýšleli o replikovatelnosti. Například je výhodné, že spoustu příspěvků funguje podobným způsobem, takže když něco funguje v oblasti A, tak to například můžeme snadno zreplikovat v oblasti B, C a D. A další věc, na které jsme stavěli, bylo, že technologie by měly být využity jako nástroj. Hodně se mluví o digitální transformaci a je samozřejmě jednoduché přijít s nějakým vymazleným novým technologickým postupem, ale někdy to může zabrat dlouho, než se taková věc implementuje. A pro nás nebyla cílem technologie pro technologii, ale technologie, která má rychle sloužit. Na straně občanů jsme tedy chtěli navrhnout řešení, která budou vnímat různé úrovně, různé vrstvy. Když si vzpomeneme na Salvatora, který zkoušel různé věci, podobně jako řada dalších lidí, tak my jsme se snažili za tímto ohlédnout a ujistit se, že lidé, když chtějí, tak si dokážou informace sami dohledat a nemusí se obracet na instituce. Chtěli jsme také podpořit, aby si byli vědomi toho, jaké jsou jejich povinnosti, jaká jsou jejich práva a na co přispívají. Jeden z příkladů toho, co jsme udělali, byl chatbot pro nezávislé pracovníky. Například, když máte zaměstnavatele, tak obvykle nepřemýšlíte o sociálním zabezpečení. Prostě za vás někdo přispívá, někdo posílá nějaké peníze. Ale když jste nezávislý pracovník, tak musíte aktivně přemýšlet o tom, kolik máte přispívat a sami si potom řeknete, dobře, tohle jsem zaplatil, měl jsem to zaplatit tehdy a vlastně to musíte i sami převést na daný účet. Vznikají z toho různé problémy, lidé si nejsou jistí a nejsou dobře informovaní. Ale když jsme se podívali na nejčastější pochybnosti, tak tam bylo poměrně snadné je zmapovat a zorganizovat. Proto jsme vytvořili chatbota, který interaguje s lidmi a reaguje na nejčastější dotazy, co se stane, když udělám takovou nebo takovou chybu. Tyto lidi jsme tedy přesměrovali na portál, kde jsou informovaní a můžou to vyřešit sami. A předtím vlastně docházelo k neustálému nárůstu telefonátů, kdy lidi se neustále ptali na ty stejné otázky,
co mají platit a jak. To jsme vyřešili tady tím chatbotem. Další příklad toho, co jsme udělali, byl obrazový průvodce pro rodiče. Okamžik zakládání rodiny je samozřejmě šťastný moment ve vašem životě, je to jeden z mála těch nejvýznamnějších pozitivních okamžiků a prostě o věcech nepřemýšlíte. Když se vám dítě narodí, tak jste velmi šťastní, zároveň možná máte nedostatek spánku a zároveň byste měli rozumět určitým technikáliím. A proto jsme dali dohromady tento průvodce, aby si člověk mohl vypočítat, kolik může obdržet na příspěvcích, co musí udělat, kam se může obrátit. A tohle je tedy jednoduchý způsob, jak tyto informace předat. Co se týče interní oblasti, tam jsme se soustředili na vytváření řešení, která můžeme snadno zavádět. Měli jsme na to málo času, takže jsme navrhli, že tato řešení můžeme navrhovat v rámci prototypové fáze a později je převedeme do praxe. Chtěli jsme také shromažďovat osvědčené postupy, příklady dobré praxe. A myslím si, že většinou je jednoduché najít případy, kde to nefunguje, ale zároveň je snadné a velmi důležité hledat to, co se povedlo, to, co funguje. Protože díky tomu se skutečně bude dál něco dařit. Zaměřovali jsme se na různé aktéry, na různé cíle a shromáždili jsme tedy tabulku různých osvědčených postupů z celé země, kde si lidé můžou dohledat. Tohle někde vyzkoušeli a osvědčilo se jim to, můžeme to nasadit také. A teď poslední prototyp, který vlastně přímo odpovídá na tu původní otázku, jak vyřešit věci při prvním kontaktu. Pokud pochopíme tu situaci, kdy po někom něco chceme, někdo si vezme vaše dokumenty, ty potom pošle dozadu, do back officeu, dalším pracovníkům a potom se to začne řešit a potom se zpátky obrátí na občana a vlastně zareaguje. Tohle je proces, který se může řešit po dobu několika týdnů. A proto jsme vytvořili kanál, který využívá Microsoft Teams, který už se vlastně v instituci používal. A pokusili jsme se vytvořit ten kanál tak jednoduše, aby to bylo podobné, jako když přijdu k pracovníkovi, kterému předám svoje dokumenty, ten je potom pošle dál do back officeu. A tady vlastně můžu přímo říct, potřebuju to a to, můžete to vyřešit. Díky tomu se stalo to, že problémy, které se řešily týdny nebo měsíce, tak najednou se dokázaly vyřešit během 11 minut. Dokonce se některé vyřešily během jediné minuty. Samozřejmě byly tam i komplikovanější případy, které zabraly třeba 25 minut. V rámci prototypové fáze zhruba 90% případů bylo skutečně vyřešeno při prvním kontaktu. U těch ostatních se to řešilo později telefonátem během dne. Samozřejmě, díky tomu jsme získali velkou míru spokojenosti u občanů, ale i uvnitř instituce. Protože už během této prototypové fáze se sociální pracovníci ptali, nemůžeme tam zahrnout ještě více úkonů, nemůžeme toho udělat víc skrze tenhle systém. Takže vlastně oni sami chtěli, aby tohle fungovalo a rozšiřovalo se i dál. Po půl roce jsme začali prototypovat tento postup v konkrétní lokalitě a teď už máme dva kraje, kde se to využívá a v pilotní fázi se to rozšířilo na 5 krajů a chystají se i další.
No a právě to, že tato iniciativa vzešla od pracovníků samotných, byla ten hlavní rozdíl, protože si navzájem řekli, tohle je skvělý postup, to si musíte vyzkoušet. A na konci vůbec nepanovala diskuze o tom, jestli bychom si toto měli nechat jako pilotní model, jestli bychom to měli ještě promyslet a tak dále. Ne, všichni si byli s tím, že v tom chtějí pokračovat. A ze 14 aktivit na začátku jsme po 6 měsících měli téměř 60 žádostí, které byly vyřešeny při prvním kontaktu. Jak říkají sami klienti, to, že oni sami se podílí na tvorbě těchto přístupů, to, že chápou, jak fungují, a to, že vidí jejich reálné dopady, vytvořilo také změnu v samotných organizacích, protože lidé na všech úrovních přemýšleli o tom, jak se na tomto projektu podílet a jak se na celou věc podívat čerstvýma očima. Zdá se, že projekt by měl skončit právě tady, jenže my jsme chtěli udělat víc. A přesně to jsme podnikli. Pokusili jsme se podívat se na organizace s čerstvýma očima a přemýšlet o tom, jak je udělat do budoucna odolnějšími. Nyní se tedy dostávám do druhé části prezentace, a sice k tomu, jak můžeme využít myšlení o budoucnosti v tom, co děláme již dnes. Nejprve trochu kontextu o možných budoucnostech. Když se díváme do budoucna, tak máme někdy pocit, že to je zkrátka taková lineární přímka, že udělám to a to a to bude vést k určitému výsledku, jak jsme viděli už v předchozích prezentacích. Ovšem to není ten způsob, jakým tyhle věci fungují. Pokud uvažujete o budoucnosti, znamená to, že musíte své uvažování rozšířit, abyste měli různé rozsahy a přemýšleli o všech vrstvách toho, co se může stát. Může se to totiž stát mnohem víc. Jistě, to, co je uprostřed, je většinou to nejpravděpodobnější. Ovšem, mezi dvěma extrémy je celá další řada věcí, ke kterým může dojít také. Takže je to celá řada možných výsledků. Musíme tedy otevřít své mysle různým dopadům a různým výsledkům, které mohou nastat. Je tedy důležité nemyslet na jednu možnou budoucnost, na to, co se dá předpokládat, co vypadá pravděpodobně a co je přímo před námi, ale i na ty věci, které se můžou stát mezi tím. Je tedy nutné, abychom pozorovali věci mezi těmito jednotlivými vrstvami, které jsou jiné. Existují věci, které si velmi přejeme, aby se staly, jsou to takové kýžené budoucnosti, řekněme, a pak samozřejmě scénáře, kterým se chceme spíše vyhnout. Samozřejmě budoucnost ovládat nemůžeme. Ovšem, můžeme ovlivnit to, jakým způsobem reagujeme na síly a události a jakým způsobem z nich můžeme vycházet a jak se můžeme směřovat k tomu, co je podle nás budoucnost žádoucí. Například v portugalském kontextu. Pokud se v následujících letech neudělá nic s otázkou disbalance populace, pokud nebudeme mluvit o nových příspěvcích, nových způsobech práce a tak dále, mohli bychom se ocitnout ve velmi nežádoucí budoucnosti. Mohlo by se stát, že sociální stát ztratí svou důvěryhodnost. Může se stát, že penzijní fond zanikne. Může se stát, že tato instituce už nebude vůbec existovat a že miliony lidí budou žít v chudobě. Takže samozřejmě víme, že tohle není něco, co bychom si přáli a musíme se pokusit takové možné budoucnosti vyhnout. Co se týče reakci na krizi, tak můžeme říct, že sociální zabezpečení je čím dál tím aktivnější ve své reakci na krize. A musíme říct, že toho už dělá skutečně hodně. V průběhu posledních let a dekád se museli potýkat s ekonomickou krizí, se sociodemografickou krizí. Také jsou to samozřejmě neočekávané okolnosti, jako je třeba COVID-19 nebo uprchlická krize. Ovšem přesto, sociální zabezpečení funguje rychleji a rychleji a pracuje čím dál více. Například příspěvky v rámci COVIDu byly odsouhlaseny během 2 až 3 dnů. Takže celá řada těchto příspěvků byla k dispozici téměř okamžitě.
Ovšem ani to nestačí. Čím více toho děláme, tím se situace zlepšuje samozřejmě, ale lidé mají pořád pocit, že to nestačí. Pořád se vyskytují případy, které zkrátka neodpovídají normě a ty je potřeba analyzovat a navrhnout vhodná řešení. Takže jsme si začali říkat, jakým způsobem bychom na tyto okolnosti mohli reagovat lépe a jak bychom mohli být agilnější a rychlejší. Abychom toto pochopili, vybrali jsme si tři témata, která jsou hluboce zakořeněná v kontextu sociálního zabezpečení. Prvním takovým tématem byla práce, samozřejmě protože sociální zajištění vzešlo z asociací pracovníků z odboru, které bojovaly za svá práva. A práce je samozřejmě úzce spojena s tím, jak sociální zabezpečení funguje. Je tu i historický kontext, protože vzhledem k tomu, že sociální zabezpečení vzniklo v souladu nebo v souvislosti s odbory, mají přesto někteří pracovníci stále pocit, že nejsou dostatečně chráněni. A to je určitým dědictvím této historie. Druhým tématem byla rodina. Když začaly rodiny vznikat, nebyly nejdříve chráněny, ale sociální zabezpečení se pak od pracovníků začalo přenášet i na jejich rodiny. No a poslední oblastí byla ekonomika, protože v posledních 20-30 letech služba sociálního zabezpečení v Portugalsku musela čelit řadě ekonomických krizí. A byla potřeba, aby byla tato služba čím dál tím aktivnější a rychleji reagovala na potřeby lidí. Toto byl tedy náš základ. No a pak jsme se podívali na témata z různých perspektiv, abychom pochopili, jaký je tu historický kontext, protože přestože není dobré se dívat do minulosti, abychom navrhovali nebo předvídali budoucnost, je dobré sledovat, jakým způsobem se v minulosti uvažovalo, protože tam můžeme najít mnohé věci, které jsou na první pohled skryté. Pak je potřeba se podívat třeba na vztah k sociálnímu zabezpečení, jak se měnil, protože to může mít dnes také svůj vliv. Dále na současný kontext a události, na to, jaký je stav společnosti dnes. A v neposlední řadě jsme také sledovali demografickou evoluci. No a velice často je samozřejmě dobré si připomenout, že pracujeme s komplexními systémy a výzvami. Takže tyto instituce skutečně musí mít robustní strukturu, která na toto bude moct reagovat. Ovšem, jak jsme viděli dnes, pokud máte robustní strukturu, může být těžší a těžší reagovat agilně, protože je potřeba řídit hodně různých součástí, hodně různých lidí, kteří se podílejí na tomto celku a je tak těžké něco prosadit. A jak jsme viděli sami s COVID-19, bylo to poměrně těžké, protože jsme se snažili dělat několik věcí ve stejnou dobu. Snažili jsme se bojovat s virem, snažili jsme se pomoci lidem, kteří byli tímto virem nějakým způsobem zasaženi, buď že onemocněli, nebo že třeba přišli o práci. A dále jsme se snažili pokračovat v tom, co už jsme dělali předtím. Takže to je skutečně komplikovaná situace. Je nesmírně obtížné toto dělat, pokud nemáme nějaký dlouhodobější plán a pokud nejsme na něco takového připraveni. Už předtím jsme mluvili o udržitelnosti a o tom, jak dlouho mohou tyto organizace vydržet, ale myslím si, že COVID-19 nám i přes všechny benefity a přes všechny finanční obnosy, kterými jsme podporovali lidi, tuto otázku ještě zaktuálnil. Byl totiž takový test. Byl to test, který nám ukázal, zda přežijeme. A to se stalo. Přežili jsme a poradili jsme se s ním docela dobře. Jenže pokud nejsme připraveni na rok 2020 nebo 2022-2023, protože čas kvapí, jak si můžeme vůbec myslet, že jsme nějakým způsobem připraveni na rok 2050?
Neustále máme k řešení různé urgentní záležitosti, takže jak se v tom všem zastavit a přemýšlet o budoucnosti? Jak se tedy připravit na nečekané události? To, co musíme udělat, je, že je potřeba zjistit, že organizace funguje dobře, pokud nastane krize, že ji dokáže nějakým způsobem řešit, ale je potřeba se přesunout z této reaktivní fáze k prevenci. No a když pak dojde k dané krizi, nebo když se zvedne takový výstražný praporek, hned budete vědět, jakým způsobem postupovat, protože už máme připravené takovéto scénáře a víme, jak reagovat. Je tedy potřeba podívat se na instituce čerstvýma očima a myslet na budoucnost. Vracíme se k těmto třem tématům a k těmto jednotlivým aspektům, na které jsme se dívali. No a kromě těch už dříve zmíněných jsme se dívali také na trendy a případové studie. Abychom pochopili, jak udělat instituce odolnějšími, museli jsme udělat právě to. Jenom taková poznámka na okraj. Tyto trendy jsme využili jen k tomu, abychom organizace donutili přemýšlet o budoucnosti. Nemáme tedy žádný pilotní výstup. A na tomto jsme tedy pracovali v roce 2021 a v portugalském kontextu. Protože to je také velice důležité zmínit. Pokud mluvíme o budoucnosti, často se pohybujeme v diskuzi na globální rovině, ale je potřeba začlenit do tohoto uvažování také kulturní aspekty a situaci v dané zemi. Takže první věc, na kterou jsme se dívali, nebo kterou jsme si ověřovali, je, co se stane, pokud budou občané v neustálém pohybu. Portugalsko je docela pěkná země, máme tam dobré počasí, dobré jídlo, dobré víno. A tím pádem je tu spousta lidí, kteří toto využívají k tomu, aby mohli pracovat odkudkoliv, pracovat digitálně, pracovat na dálku. A hodně lidí se do Portugalska stěhuje, aby odtamtud pracovalo. A zároveň je realitou to, že celá řada Portugalců odchází za prací do zahraničí. Kvůli tomu a také kvůli covidu se teď začínají vracet. To znamená, že máme hodně lidí, kteří se do Portugalska vrátili a třeba pracují v jiné jeho části a to vytváří daňové obtíže. Pokud myslíme na digitální nomády, máme tu představu, že jsou takový svobodní lidé, kteří si zkrátka jdou, kam se jich zachce a je velmi těžké jejich činnost nějakým způsobem zdanit, protože ani nepřemýšlí o tom, v jaké zemi právě jsou. Jenže to není pravda. I pokud se stěhujete ze země do země, musíte mít nějakou domovskou zemi, kde platíte daně, kde využíváte příspěvky a velice často tito lidé nepřispívají na místě, kde bydlí, protože vědí, že by to pro ně nebylo tak výhodné. Pokud víme, že toto není příležitost, ale jen možnost, budeme muset otevřít naše hranice i dalším a přemýšlet o tom, jakým způsobem může sociální zabezpečení na toto reagovat. Na to zatím nemáme odpověď, ale víme, že potřebujeme integrovaný systém. A víme, že v průběhu covidu samozřejmě počet digitálních nomádů narostl, zejména markantní to bylo v USA. A to může představovat i příležitost, protože to může souviset s odstěhováním se do jiné země. Druhá otázka, kterou jsme si kladli, byla varianta, co kdyby nebyly domácnosti. Protože v Portugalsku
sociální zabezpečení je hodně spjaté s kontextem rodiny. A občas, když člověk chce to nejlepší pro sebe a pro svou rodinu, tak třeba nevytváří to nejlepší pro svoji zemi anebo pro celou společnost. Takže je tady tenhle konflikt mezi tím, jak je to dobré pro mě a jestli je to dobré nebo prospěšné pro to vyšší dobro. Pokud chceme mít udržitelné sociální zabezpečení, tak musíme hodně přemýšlet o pojmu komunita a o tom, jak tento pojem prosazovat. Takže, co kdybychom neměli domácnosti, tak bychom byli vlastně všichni jedna rodina. To je poměrně zajímavé z demografického hlediska. Takže jsme si kladli otázku, jak bychom mohli vybudovat univerzálnější systém sociálního zabezpečení, který by se zasadil o prosperitu celého systému. Protože v Portugalsku řešíme například to, že se potýkáme se znečištěním, také populace stárne a také mladí lidé nyní zůstávají vlastně déle žít s rodiči. To všechno jsou věci, které můžeme řešit i na těch obecnějších úrovních komunity. Když máme nějakou hlubokou kulturní reakci na to, jak by rodina se měla o sebe starat, jak by se měly starat děti o rodiče, nebo jak bychom se měli starat o stárnoucí lidi. Pokud to pojmeme obecněji, tak můžeme získat i podporu státu. V některých státech jsou rodiny individuálnější, nebo je tam individuálnější kontext a tyto státy můžou být připravenější na reakci v některých případech. Dále jsme si kladli ještě jednu otázku, a sice, co by se stalo, kdybychom nedokázali sledovat majetek jednotlivců a společností? Tohle probíhalo v roce 2021, kdy nastal takový boom tématu kryptoměn. A samozřejmě, kdykoliv přijde něco nového, tak obvykle se toho lidi trochu bojí. Bojí se, že to bude nějak zneužito. Nicméně skutečnost je, že technologie můžou být vynikajícím spojencem, který nám pomůže bojovat například v případě kryptoměn proti nelegálním transakcím. A některé státy to mohou využít jako výhodu. Takže otázka je, koho to zvýhodní a koho ne. Co bychom tedy dělali, pokud bychom nedokázali vysledovat majetek jednotlivců a společností, například když si kupují něco skrze kryptoměny? Měli bychom to vnímat jako hrozbu, anebo jako příležitost, jak si diverzifikovat zdroje příjmu? Opět, existuje řada různých zemí a všude jsou různé způsoby, jak zdaňovat kryptoměny. V některých zemích je to pokročilejší než jinde. Některé země se snaží i pochopit vlastně na globální úrovni, jak toto může fungovat. A zatím máme nějaké nápady, ale žádné celosvětové řešení ještě nefunguje. Takže tohle je také pole, které můžeme zkoumat. Někdy také dochází k tomu, že vlastně jednotlivci nebo subjekty opouštějí svoji domovinu, protože tam nechtějí platit daně. Tohle byly scénáře, se kterými jsme pracovali, abychom získali nějaký rámec pro budoucnosti, které bychom chtěli, aby se staly. Takže tohle je způsob, jak přemýšlet o řešeních toho, co se nám může stát třeba za 20 let. Jde o to začít už dnes a postupovat krůček po krůčku a klást si otázky, které nám pomůžou se posunout blíže k budoucnosti, kterou chceme. A proto vždycky potřebujeme vizi. Takže v případě sociálního zabezpečení chceme, aby to byla instituce blízká občanům, která je zároveň udržitelná. Proto si klademe tyto tři otázky, ale samozřejmě mohlo bych jich být třeba 50.
Naše otázky byly mimo jiné, jak tímto můžeme přispět k tomu, abychom se přiblížili budoucnosti, kterou chceme. Tohle je tedy velmi důležité. Tato instituce vždycky stála na odolnosti. I když někteří lidé třeba nevnímali její přínosy nebo její práci, nechápali, jaká přesně ta práce je, tak tento systém dále fungoval. Ale my chceme, aby nejenom přežíval, ale chceme, aby skutečně prosperoval. Protože navzdory svým chybám, navzdory svým zranitelnostem umožňuje lidem, aby se jim v životě dařilo. Proto jsme vyvinuli projekt, začali jsme z velmi konkrétního uzavřeného problému a společně ve spolupráci s organizací jsme krok po kroku sestavili vizi pro dnešek a vizi pro budoucnost. To, jak jsme to dělali, byl postupný proces. A snažíme se postupně pomoci instituci, aby se některé věci začaly dít, začaly se měnit a aby se o to zasazovali i lidé. To můžu rozhodně doporučit. Zamyslete se nad tím, jak to vypadá dnes, ale zkuste přemýšlet i do budoucna a vždycky uvažujte o různých aktérech, protože tímto způsobem se přiblížíte žádoucí budoucnosti, kterou chceme. A to je ode mě vše. Moc krát děkuji za pozornost. Děkujeme. To byl krásný závěr prezentace Vize do budoucna. Máme jeden dotaz na slajdu, ale ještě předtím bych možná navázala na to, s čím jsi začala. Mluvila jsi o tom, že máte ambici vlastně změnit vnímání sociálního zabezpečení ze strany občanů, ale taky to, jak sociální zabezpečení chápe a rozumí svým klientům. Podařilo se vám to? To je něco, co nezměníte ze dne na den. Ale využili jsme to, abychom vybudovali ty prototypy, které jsem vám ukazovala. Sice implementovány byly pouze 3 ze 4, ale například ten projekt řešení při prvním kontaktu byl extrémně úspěšný a skutečně se teď implementuje postupně na celé území. Protože najednou lidé v instituci pochopili, co občané potřebují. Takže nešlo o to, že by prostě jenom zaváděli něco, co zavádět musí. U toho chatbota jsme to konkrétně neměřili. Byl tam nějaký dotaz na to, když člověk vlastně ukončil ten rozhovor s chatbotem, jestli byl s tou interakcí spokojený, ale opět i tento prototyp byl tvořený tak, abychom lépe umožnili lidem pochopit, jaké přínosy pro ně má systém sociálního zabezpečení a jak je můžou využít. A ještě něco, co možná souvisí s tím, na co se ptá Matuš na slajdu. Pochopili tedy skutečně, co je pro klienty důležité? Jak se vám podařilo, že úředníci pochopili, co je důležité pro občany? A Matušova otázka se týká toho, jak umožnit úředníkům inovovat, jak jim vůbec umožnit to, aby chtěli inovovat, aby chtěli věci měnit. No, určitě neexistuje žádné zázračné řešení. Ale ve spolupráci s dalšími organizacemi jsme zjistili, že ve veřejných službách je spousta lidí, kteří skutečně chtějí změnu a chtějí lepší budoucnost. A když tyhle lidi najdete, tak to jsou vaši partneři, kteří vám umožní ty věci prosadit. Také může být užitečné
vzít si na pomoc někoho zvnějšku, protože díky tomu vlastně oni uvnitř organizace uvidí, jaké jsou jejich slepé skvrny, co tam funguje, nefunguje nebo jak to funguje. A samozřejmě, všichni máme svoje slepé skvrny. Důležité taky je, když si něco vyzkoušejí, vidí, jak to funguje a potom chtějí toto dělat ještě víc. I v našem případě si vlastně lidi na začátku nebyli jistí, jestli to bude fungovat, jestli chtějí něco takového dělat. Ale jakmile viděli ty prototypy, jakmile i viděli to, jak jsme je vyvíjeli, a to, že jsme se snažili provádět skutečně hloubkový průzkum, to jsem tolik nezmiňovala, ale spoustu jsme toho zjistili. A už díky tomu vlastně nepochybovali o tom, jestli máme legitimitu tohle zkusit, jestli to mají podpořit. A potom viděli, že se ty věci dějí přímo před nimi a že předtím něco trvalo týdny a teď to vyřeší za 10 minut. Takže tam je vlastně nemožné, aby to nechtěli dál dělat. Dobře, tak doufám, že z toho se poučíme i tady v Česku a uvidíme, jestli se něco podobného tady také stane. Děkujeme moc za prezentaci. Petře, ještě poprosím o závěrečné slovo. To je závěr konference Social Innovation Forum. Děkuji vám za účast a také se loučím s našimi účastníky online, protože další program už se bude konat pouze prezenčně. Bude následovat oběd a potom workshopy. Pravděpodobně už jste se rozhodli, na jaké workshopy se chystáte. Užijte si dnešní den a společně zlepšujme sociální služby. Děkuji.